Hezký dobrý večer, modeláři. Pátek, 20. hodina a dnes exkluzivní host, legenda československého plastikového modelářství, Zdeněk Šebesta. Ahoj, Zdenku. Ahoj, Mílo. Zdravím všechny u obrazovek. Jsem rád, že jsi přijmul moje pozvání. Opravdu si toho vážím. A myslím si, že podle toho, co jsme si dnes, řekněme, vytýčili, o čem se budeme bavit, a vy nám v tom samozřejmě potom pomůžete svýma otázkama, tak vůbec budeme mít co dělat, aby jsme to za ty 2 hodiny stihli, a já už stejně teď vím, že to nestihneme. Času je dost. Tak takže budeme rádi, když tady s náma vydržíte. Já jenom na začátek zase děkovačka všem, co podpořili tvorbu tohoto kanálu. Jirka Roman, Indra Roman, aktuálně Tomáš Verzich, Petr Hrubant, David Postel, Tonda Boudný a Franta Winterlík. Nezapomeňte, že pořád platí. Vy, co jste podpořili tvorbu mého kanálu, můžete využít slevu u Artur Model Centrum u pana Kučery. Máte hned při nákupu další slevu. Potom bych chtěl, teda to jsem se dozvěděl dneska aktuálně, náš modelář, pravidelný divák ze Slovenska, Mira Skill Laník, měl nějakou, řekněme, zdravotní indispozici náhlou, musel do nemocnice. Dozvěděl jsem se to teď vlastně odpoledne. A já bych mu chtěl teď díky vlastně všem modelářům popřát, ať je zase brzo zpátky. Nemělo by to být nic vážného a ať je zase fit a může s náma modelařit. Takže Míro, zdravím tě, nebo zdravíme tě tady všichni. Taky bych chtěl vám připomenout trička, pište si o trička, teď už je dávám do výroby, ať je dost a zbyde na všechny. No a pozdravím i vás, je vás tady opravdu hodně, Petr Ladman z Kladna, Juraj Kralinský, Viktor Zdráhal, Libor Malý, Aleštika Barakuda, ten tady byl minulý týden. On tady seděl a říkal, no Aleši, za týden tě tady vystřídá Zdeněk Šebesta, a on říkal, no tak to bude trošku jiná liga. No, takže zdravíme všechny, jasně, není potřeba asi už vás jmenovat, protože bychom se na tom hodně zdrželi a my se pustíme vlastně na takový první téma. Zdenku, tam se vlastně každýho, a je to úplně jasně, nabízí se to, vlastně tvoje začátky modelaření, úvod, vlastně takovej, kdy se k tomu úplně dostal poprvé. Tak já jsem začal modelařit kolem roku 75, bylo asi 5-6 let, jsem dostal první model od mýho táty, vlastně, který mi koupil stavebnici. Já se dokonce pamatuju vůbec tu první stavebnici, byl to neúplně jednoduchý model, byl to Fokker 7 od směru, nebylo to 270, kterým jsem se pak věnoval vlastně následujících 20 let. No a takový ty záblesky, nevím, čím jsme to lepili tehdy, určitě jsme to nebarvili, ten první model. No ale mě to chytlo, začalo mě to bavit, potom následovali další, prokládal jsem to papírovými modely a vlastně následovalo takový to období těch 15-20 let, kdy jsem si vlastně doma modelařil, vlastně nechodil jsem do žádného kroužku nebo klubu, ani jsem netušil, jako jestli něco takového v té době existovalo, takže vlastně všechny ty informace já jsem scháněl vlastně nebo čerpal z knížek a časopisů, které v té době vycházely. Co se týče těch knížek, já jsem je teda vytáhl po těch 30-40 letech z knihovny, tady je vidíte před sebou, takže asi si to mnozí z vás pamatujete, takže tam vlastně úplně vlevo od Václava Šorela úplně první knížka s tady makety letadel a kosmických lodích s krásnými pérovkami Františka Kobíka, později to vlastně vyšlo v samostatném dílu věnovaném plastikovým modelům, ta oranžová knížka Plastikový modelář v 80. letech. No a uprostřed je taková nenápadná kniha autorů Kubka a Adamčík Plastikové modelářství, ale kterou jsem přečet snad 100krát. Ty, kteří si ji pamatují, tak opravdu byla na svou dobu, vyšla v roce 81 a
na svou dobu obsahoval velké množství informací, nejen jak stavět modely, ten základ, ale především jak ty modely vylepšovat. Jo. Ty oba autoři byli zkušení modeláři v té době. Myslím si, že dokonce byli autoři toho bodovacího systému, který v těch 70. letech vznikl, který se v podstatě s mírnými úpravami používá do dneška na bodovacích soutěžích. A ta knížka byla i strukturovaná podle těch bodovacích kolonek, takže tam byl třeba prostory osádky a teď prostě jak je vylepšit, jak vyrobit pásy upínací, vylepšit palubní desky. Já vím, o čem mluvíš, protože jsem si s ní prošel taky. Jsem ji hodněkrát přečetl. A hodně mě inspirovala. Takže ta z nich opravdu, a pak byla ještě ta poslední, letadla, ta vyšla v Bratislavě nějakou roku 85, ta psahovala spoustu barevných schémat, fotografií, taky moc pěkná věc, takže to byly, ku podivu tyhle ty knížky vlastně vyšly v rozpětí nějakých 10-12 let, zrovna v té době, kdy já jsem sbíral ty zkušenosti, takže z tohle toho jsem čerpal. A samozřejmě úplně nejvíc mě zasáhl vlastně fenomén, který se jmenoval ABC, mladých techniků, přírodovědců, neboli ABčko. Tady ho máme. Což tady je taková ikonická, jsem vybral ikonickou bobálku, že jsem strašně záviděl tomu klukovi, jak lepí toho Vimyho. To je rok, tohleto dokonce jsem zjistil, že to byl rok 78, kdy tohleto vyšlo, jmenoval se to ten článek Novo zahajuje a ty, kdo si pamatují vlastně v té době, zkrachovala britská firma legendární Frog a ty formy se dostaly do Sovětského svazu, kde se lisovaly a vyvážely se zase zpátky na západ. A možná na západ, co se vyváželi, měli tuhle krabičku. Tyhle, a my jsme měli. O řadu let později, nebylo to hned v té době, ale o řadu let, 3-4 roky později se objevily vlastně krabičky, výlisky těchto modelů, ale prostě v krabičkách bez udání typu, no ale byli jsme rádi aspoň za to, protože jsme si mohli postavit prostě stavebnice třeba amerických, britských letadel. No a v tom Bábičku vlastně, v Bábičku publikovala dvojice autorská Václav Šoj a Jaroslav Velc, což teda jako můžu je označit vlastně za takový otce té generace kytařů, myslím si, že nejsilnější, protože vlastně to byli, kteří vychovali tu generaci dnešních 50tníků, 60tníků, což si myslím, asi to nikdo nepočítá, ale podle mého názoru je to opravdu nejsilnější modelářská generace, která tak existuje. A jak jsme byli rádi třeba za tu kamufláž takhle v ABC, že jo? Tak. Přesně to, třeba ten Morán tady, co jsem vybral, tak vlastně tady byl v té no-name krabičce a pak dokonce tam jako příloha vyšla v ABčku vlastně v obtisky na tenhle ten model podle této monografie, takže jsme si ho mohli takhle postavit. No. A já jsem měl možnost potom později se s Václavem Šorem seznámil nás tehdy Vláďa Šulc na jedné akci. On mě i Vašek znal tu práci vlastně z časopisů a opravdu jsme se potom hodně stýkali, povídali nejen o současnosti, ale i o té historii, o ABčku tady třeba. Tam byly nádherné povídky prostě s úžasnýma kresbama, tohle to byly taky 80. leta o příhodě Jiřího Maňáka, vlastně s Typhoonem, který přistál vlastně, to snad jeden ze tří pilotů, který přežil přistání tohoto letadla do moře a vlastně v té době nás seznamoval i s tím, že vlastně ten boj za tu svobodu vlastně neprobíhal jenom na východní frontě, ale i na západní, jo, protože tehdy to bylo všechno trošku naopak a dokonce nás seznamoval, když dáš další obrázek, nás seznamoval, tohle to taky třeba bylo, my jsme to i s Vaškem potom při těch debatách probírali, já jsem říkal, jak se ti podařilo dostat do dětského časopisu v roce 1980 v době nejtužší normalizace, cenzury a všeho možného, reportáž o norimberském veletrhu a o tom, jak si žijí modeláři na západě s těma pyramidama stavebnic a tak a co vždycky smál a říkal, že všechny ty články bral a on to tam do nich i psal vlastně do závěru, že to byla vždycky inspirace pro ty
zástupce zahraničního obchodu, aby ty modely sem dovezli. No, většinou to bylo, většinou se nic potom nestalo. To jsou přesně oni, že jo. Takže tady máme tu vývozní, tak. Co se od Frogu balila. Ale tahle se třeba u nás vůbec, tady se prodává asi 3-4 modely jenom to v těch krabičkách. Jinak jsme to měli v tomhle tom. Ano, přesně tak. Takže tohle to je, o čem teďka Zdenek mluví. Máme to tady vlastně na obrázku, tady vidíte, že... A přesně jsme se před vysíláním bavili, jak já jsem tohle to přesně si pamatuju, ty články. Jak jsme záviděli těm klukům tady tomu, s tou pyramidou. Přesně, Lancastra, že jo. A zkoumali jsme a říkali jsme si, ježiš, kež bychom ho mohli někdy mít. Takže to byla opravdu doba, když jsme záviděli. No, a když si to vemeš, tak ten Norimberg vlastně příští týden je už, nevím kolikátý ročník, ano, ale já si myslím, že jsem někde vyčet, že norimberský veletrh byl poprvé někdy kolem roku 1950, takže to je nějaký 70. opravdu. 74. 5. ročník, no, tak teď tam máme možnost jezdit a vidět to na vlastní oči. No. Teď už máš třeba dotaz, jo, na tebe. Pane doktore, no. Můj pediatr, doktor Šimon, mi říkal, že jste sháněl Veleruse od směru. Už jste ho sehnal? No. Jo, Veleruse, tomu se ještě dostaneme, ale když teda odpovím, tak Veleruse od směru mám. Nemám Swordfishe od směru, ale Veleruse mám. Máš. No a zdravím Pepu Šimona, jestli se dívá taky, tak to je člen našeho klubu Nymburskýho. Jo, už zelenou mám také, bylo to studnice Moudrosti Mudrá, byla později, já začínal s nějakým migem od KPčka, tuším, se 17, je to možný, no. Jinak jsme zapomněli, že budeme mít i dneska soutěž, jo, to až později, ať trošku jste napnutí, o co budete soutěžit. Soutěžní otázku si přímo pro vás přichystal právě Zdenek. Ještě bych mohl jenom říct, že to nebude jenom opovídání. Samozřejmě Zdenek si sebou vzal i vercajk nějaký, bude vám ukazovat nějaké své techniky, takže vydržte, opravdu se máte na co těšit. Já jenom, když budeme pokračovat v tématu, protože ty otázky hodně rychle letějí dolů, jestli tady něco přímo na tebe, Zdenku, je. Vidím, dívám se. No, zatím nevidím, to je tam nějaký Morán do kytníku 1:48, tak ty modely existují a myslím si, že zanedlouho, myslím si, že letos by se měly zrovna dva modely objevit. Jo. Morána, takže si myslím, že se dočkáte. Jinak to, co jde za náma, to je všechno, jo, samozřejmě modely, to jste určitě pochopili, to jsou Zdenkovy projekty, kterých vlastně on má ve vítrině doma. No, ale se někdo psal, Zdendo, co máš za školu nebo čím jsi se učil. Tak to se k tomu asi dostaneme. To tady máme v tématech tam, přímo ta profese versus modelářství, tomu se dostaneme za chvíli. No, ale pojďme dál, a my se dostáváme teda. No, a když vlastně navážu, tak já jsem se vlastně s přátelem s Vaškem Šorem jsme se opravdu hodně stýkali a jednoho dne vlastně mi zavolal a říká, vyzvedni mě doma v Letňanech, kde bydlel představím tě Jardovi Valcovi, což teda byla druhá persona z té dvojice, kterou prostě to byly prostě ikony pro mě, že jo, dětství. No a tak jsme jeli do Kladna za Jardou, no a pak tam to doteďka nezapomenu, sedím v jeho pracovně a přede mnou v křesle sedí Vašek Šorel, Jarda Velc, povídají si a já tam sedím takhle před nima. Ani nedutám, štípu se takhle do jestli se mi to nezdá. Byl jsem z toho tak konsternován, že jsem si ani neudělal tu fotku, abych se jej fotil pohromadě, ale no to jako mám to tady uložený. A od té doby vlastně se znám s Jaroslavem Velcem, takže taky jsme se spřátelili. Vždycky jsme řadu let jsme vedli hovory a na téma prostě knihy, která by vyšla s těmi jeho obrázky, takže byl to jako jináš sen něco takového dát dohromady a vždycky jsme se o tom jenom bavili. Já když jsem se třeba vrátil z Telfordu, tak tam jsem viděl ty monografie, které vycházely těm legendám tohletoho boxartu, vlastně třeba Roy Huxley, že jo, Matchbox, vyšly nádherný dvě knížky, Roy Cross, Airfix a tak dále. Vždycky jsem Jardovi říkal, prostě podívej, tady mají tyhle ty, prostě každý má svoji monografii a nemáš nic, ale ono to je strašně těžký. Tak jsme o tom tak jako snili, ale neměli jsme jako tu sílu jako něco spustit a udělat. No a pak jednoho dne
mi volá Jarda a říká, no ale knížka možná bude. No a to je takovej příběh, vlastně náhoda, protože v televizi vlastně běžel před lety v pořadu Gejzír, běžel medailonek Jardy Velce jako legendě leteckého výtvarnictví u nás a na ten pořad se dívala jedna paní z vydavatelství Albatros a druhý den říká svýmu kolegovi Ondrovi Millerovi, což je vlastně člověk, který tam už delší dobu mapuje tvorbu Zdeňka Buriana, vlastně možná si viděl takový ty velký knihy, jo, ano, vlastně ano, už ano. Vyšel teď na podzim pátý díl, on byl strašně plodný a je známo víc než 10 000 jako obrázků on namaloval, takže to je prostě mnohaletá práce. No a tenhle ten Ondra Miller, ona mu říká, možná tam byl i ten Zdeněk Burian, protože to je můj oblíbený autor a je to vzor jako pro Jardu Velce v tom výtvarném umění. A možná byl zmíněn v tom medailonku a ona říká, ta paní říká Ondrovi, ale ty se věnuješ tady Burianovi, co kdyby si udělal knížku tady panu Velcovi, takže takhle to vlastně bylo spunktováno a jsme u ní. No a tak se dohodli, Jarda mě přizval teda ke spolupráci, že byla to opravdu jako náročná práce. Jak dlouho? Asi rok jsme na tom dělali. Ale tam byl totiž problém, že vlastně ty obrázky, když vznikají, on neměl Jarda jediný originál. V podstatě téměř, nebo ne jediný, ale téměř žádný originál, protože v té době nebyly počítače, nebyly skenery, takže prostě namaloval obrázek, odevzal ho té firmě, tomu zadavateli a ten obrázek prostě se dostal mimo. Mm-hmm. A my jsme si ze začátku nastavili, že to nebude knížka nějakých jenom skenů, krabiček, protože ta reprodukce nebyly kvalitní, ale že opravdu to gro musí být originály. Naštěstí se teda podařilo, některé firmy bohužel zanikly, třeba Dubená, Letohrad a tak dále, ty originály byly v nedohlednu. Ale některé firmy je měly velmi dobře, třeba Eduard nebo Special Hobby je měly prostě v archivu, takže to bylo velmi jednoduché je odtamtať vytáhnout a naskenovat. A já jsem měl i možnost asi před 15 lety, že jsem, což bylo nejdůležitější pro tu publikaci, že jsem držel v ruce originály opravdu těch kovozávodů prostě z těch 70. let a měl jsem možnost si udělat vlastně kopie přímo těch originálů, takže ten základ vlastně to, co je na tom dalším obrázku, což jsou opravdu ty nejikoničtější kresby, jsme měli opravdu v té původní kvalitě a ty krabičky, skeny těch krabiček byly opravdu jenom ty malý náhledy, jak byla ta kresba použitá. No. Takže nám se teda podařilo za rok tu knihu dát dohromady a ona měla vyjít na vánoční trh v roce 22 předloni. No a mě napadlo, když jsme to někdy v červenci dokončovali, tak jsem říkal Ondrovi, ale 1. října bude v Milovicích velká akce ID, jako asi největší v republice, kde se sejdou mraky modelářů, který prostě milují tu tvorbu vlastně Jardy Velce a bylo by pěkný tam udělat prostě autogramiádu a křestý knihy. A jemu se podařilo ten termín asi o 2 měsíce posunout. Dokonce mi říkal, že kdybych mu to řekl týden později, tak už s tím nešlo nic dělat. Nicméně do poslední chvíle to bylo napjatý, protože ta knížka vylezla z tiskány v pátek odpoledne a v sobotu ráno nebo dopoledne se konala ta akce. Jo. Takže my jsme ji opravdu všichni drželi v ruce, stejně jako ty ostatní modeláři. No a ten křest byl velmi úspěšný a Ondřej říkal, že to byl nejúspěšnější křest knihy v historii Albatrosu, jo, že tam museli se otočit pro další várku knih ještě do Prahy jednou. Prodalo se tam asi přes 300 knížek a myslím si, že to spousta jako lidem udělalo radost. Já ji mám u nočního stolku a když si zaspomínat, tak si zalistuju a kochám se těmi obrázky. No. Jinak ještě jenom informace té knize, ona byla poměrně brzo vyprodaná, ale teď na podzim vyšel dotisk, takže by to snad teď mělo být chvíli. Tady píše zase právě Johnny, že o knižce Jardy Velce už dlouho sní a mám v plánu si tam vybrat tetování. Brzy mi to finanční situace umožní a moc se na to těším. Ale vyšlo teď dotisk asi 1000 kusů, jo. Takže jako nějaký, asi nesledoval jsem to, asi by to ještě mělo být dostání, ale jako neodkládal bych to úplně. Jasně. Pamatuju si v ABC na Spitfire 9 s dřevěnými pivními sudy v Podněsech. Monografie, no vlastně ty monografie tam vycházely. Jo, všechny mám schovaný, ty. No, a my se teď dostáváme teda
jestli ještě máš něco k té knize? Asi ne, asi ne, to bylo asi tohle. No ale vlastně, jak jsme ještě k tomu akorát řeknu, že jak jsme vlastně rok jsme na tom pracovali a vlastně jsme dávali dohromady vlastně, kdy ty modely vyšly, co vyšlo, tak jsem se strašně jako dlouho zaobíral tou historií vlastně těch 70. letech, 80. až mě to teda přivedlo ke sbírání těchto modelů, takže nejdřív jsem si zkompletoval celou tu řadu kovozávodů, tu původní do 94. Takže zbýváš retro stavebnice, vlastně dá se. Ale bylo to v několika fázích. Nejdřív ty kovozávody, a když jsem prostě sehnal poslední stavebnici, tak vlastně nastal takový ten černý den sběratele, kdy najednou dokompletuješ sbírku, jseš rád, že to máš všechno, ale najednou nemáš co sbírat dál. No. Takže jsem pokračoval. Teď už vidíme vlastně tvoji sbírku. Takže jsem pokračoval pak po to, co vlastně Jarda namaloval, takže třeba tady směry a tak dále. No a teďko vlastně v současnosti to mám tak, že se mi tam hromadí, vždycky přijde nějaký kamarád, že našel někdo doma ve sklepě nebo na půdě bednu starých modelů, takže teď tam mám prostě dub. Ne, tohle to se nestaví, to je jenom v komínku takhle. A tady stáváme další. To je takhle v komínku a musím říct, že třeba tam nahoře je Luňák s Baníkem, to jsem teď dostal od kamaráda nedávno a já jsem ty modely jako kluk nikdy neměl, protože to byly větroně ještě ve špatném měřítku. Já taky ne, 40 ty světky neměl. No, ale když jsem ty modely otevřel a začal se jima prohrabovat, tak musím říct, že ta emoce byla větší, než když bych otevřel nějakou poslední Tamiu. Takže pak jako mě to paradoxně jako hrozně jako dělá radost. No. Vracím se, asi stárneme. No, no jo, já to taky. Ty já to máš asi taky tak. Úplně stejně. No. No. A když bych vzpomenul Aleše Štiku, tak ten vůbec, ten se s tím přímo vyžívá taky, no. Takže takový malý DTM, pamatuješ DTM? Jasně, no, Dům techniky mládeže, no, jasně. No a v těch 80. letech se vlastně začaly dovážet třeba ty revely, že jo, no, no. Že to bylo okamžitě pryč, takže to už jsem byl na střední škole a musel jsem absolvovat, vlastně dvakrát týdně jsem pravidelně po škole absolvoval kolečko po modelářských krámech v centru, že jo, Prago Impo, DTM, směr Juska do Kotvy. No a pak dvakrát do roka nastal ten okamžik, kdy v DTMku byla fronta až ven a přivezli stavebnice a dočkali jsme se. No, no máme tady nějaké dotazy momentálně. Když tak, abych vám to připomenul, já jsem si myslel, že už to samozřejmě máte zažitý, ale ty otázky na Zdenka, pokud možno vždycky je lepší zavinač Plastic Modeling, ať víme, že to je vyloženě na nás, nebo na Zdenka v tomto případě. Ale chápu, že se to samozřejmě nepodaří, no si to neuvědomíte. Nicméně my se teďka dostáváme ke Zdenku, k výstavě a klubové činnosti. A já jsem si pro tebe, než se do tohohle tématu pustíme, protože je hodně zajímavá, je dlouholetá, tak já jsem si pro tebe připravil takové překvapení. A protýkám, že opravdu přísahám Bohu, že o tom Zdenek neví. A jsem zvědavej na jeho reakci. Pojďme si to pustit. Je to víceméně výjimka, když se nějaká dáma nebo slečna objeví mezi modelářema. Ale jsou i dámy, slečny, paní, který modelářej a velmi úspěšní modelářej. Členem plastikových modelářů Nymburk je i pan Zdeněk Šebesta, o kterém se ví, že patří mezi nejlepší nejen u nás, ale i v Evropě. Stavím především modely letadel, jsou to vojenská letadla v měřítkách především 1:48, 1:32. Doma mám postavený odhadem asi z okolo 100.
To je dané konkurenci. No, Denku, co na to říkáš? No krásný, no vzpomínám to, jako to byly doby, no. Trošku si říct, teď si teda, jsme se mezi tím spolu o tom bavili, že on to opravdu nečekal. Který to byl rok? Tak abych si tipnul, tak podle toho, jak vypadáme na tom videu, tak 10 let zpátky nebo plus minus. Máme 23, nebudeme počítat už no, 4, no, protože no, je začátek no. roku. Tak to... Skoro jsme trefili, je to 2011. A 11, jo, tak 12. Já jsem tehdy měl rozpracovaný takový projekt pro ČT2. Vlastně mělo to být ve vzdělávacích pořadech, který se měl právě věnovat plastikový modelářství jako by celku. A já jsem natočil pilotní díl, který je dneska vlastně na mým kanále, má asi 40 minut. A je to vlastně postavení modelu z krabičky, tenkrát to byl Hellcat, to mi tenkrát Eduard poskytl vlastně 10 stavebnic pro modeláře, je tam Otto Drobík to dělá, teď nevím, ten druhý, nespomenu si na jméno. A oni si to tam vlastně v tom jednom celém díle toho Hellcata postaví. A ta je v polovině té stavby je tady ta reportáž, kterou jsem z toho vycusnul. A kterou jsem byl vlastně tenkrát si extra. Já si vůbec teda nepamatuju. Extra jsem se tam něco takového natáčelo. No a byl jsem si to extra v tom Nymburku tehda, jsem si to jel natočit. No a jsme teda u té klubové soutěže. No tak vlastně v těch 90. letech se vyrojily nejenom modelářské firmy, ale taky kluby začaly pořádat akce modelářské, různé soutěže, výstavy. A já si pamatuju, že první, který jsem se zúčastnil se svým modelem, byla vánoční soutěž firmy Bílek. To bylo na Jarově, poblíž prodejny, kterou tam měli v té době. A účastnil jsem se tímhletím modelem Junkers 88 od Italery, přerytý, protože ten model byl v pozitivu, jak si pamatuju, že byl, no možná tam vytáhneš nějaký detail, byl přerytý, nebyl ještě onejtovaný, neznal jsem v té době žádný voše, takže jsem tu panela. Říkal jsi rok? Promiň, že ti do toho stalo. 93 nějak. 93, 4. Nebo a bavíme se o 2,70. Je to 2,70, no. A teda tu kategorii těch 2,70 jsem s tím modelem vyhrál. Si pamatuju a vlastně jen tu paneláž jsem protahoval mikrotuškou, abych jí zvýraznil, je to normálně zbrušenou mikrotuškou, jasný. Klasickou 0,5. A je to stříkaný ještě aerografem, že ruskou pistolí vlastně první. A tu tady máme, na to se těžká, až to vidíte. Tak, to pak uvidíte. Je to vlastně i moje první pistole, kterou jsem dostal při... Takže tohle to byl vlastně první model, no a pak asi za 2 roky, pak přibývaly další ty akce, asi za 2 roky jsem se zúčastnil jako mistrovství republiky, aby se člověk mohl zúčastňovat těch soutěží vlastně pořádaný svazem modelářů, tak musel být členem nějakého klubu. Takže tam vlastně první klub, kde jsem byl, tak byl klub KPM Praha 4, což byli, tam byli takový známý modeláři v té době, třeba Petr Hanuš, který dělal úžasný model, vyhrávali mistrovství, nebo Petr Brojo, který dělal techniku. Tam jsem byl asi 2 roky, tenhle ten klub byl, my jsme se nějak ani nescházeli, bylo to tak, že tam byl člověk vedený, nepamatuju si, že bychom nějak jezdili na nějaký akce, nebo se scházeli. A tak mi v té době hodil laso Míla Hrabáň a přestoupil jsem do klubu PMC Praha, myslím, že se jmenoval, to byl potom ten německý styl Plastic Model Club, jako anglický IPMS, Plastic Model Club, nebo KPM Club plastikový modelářů, český název, tak to bylo PMC Praha. Myslím, že ten klub existuje do dneška a pořádá mistrovství republiky, hotelu Olympic. A tam jsme, vaše logo? Tak, ale to už byl další, to je něco jiného. To byl vlastně ten klub PMC, tam jsme vlastně stoupili s mým kamarádem Radkem a jezdili jsme společně na soutěže, třeba do Německa, German Model Masters, pořádali jsme akce v tom Olympiku, soutěže ve Tržním paláci a scházeli jsme se pravidelně jako na schůzkách klubových. Akorát vím, že to mělo trošku jedinou vadu, že jsme tam byli s tím Radkem jediný dva jako letadílkáři, kteří staví model letadla, protože všichni ostatní stavili techniku, včetně tehdy Míly Hrabáně, který teď teda staví samý letadla, ale v té době stavili jenom techniku.
Takže nějak jsme si tam úplně neměli o čem povídat, protože mě bojová technika neříká vůbec nic, já poznám Jeepa, T-34 a tím to pro mě končí. Jo. Opravdu jako jste postavil někdy bojovku? Nikdy jsem ne, nikdy bojovku a nikdy mě to nezajímalo a vůbec se v tom nevyznám. Takže jo? Mám jako, fakt jako problém se o tom jako s někým bavit, jo, protože jsem v tom naprostý like. No a už v té době vlastně nějak ten rok třeba 97, myslím, že to bylo v Berouně, ke mně přišli vlastně tři kluci, Jarda Galer, Jarda Kuba, ty jsme tam viděli v tom videu, Libor Malý, a říkali mi, že mají klub nymburský vlastně modelářů a jestli bych k ním nepřestoupil, nebylo to hned, trvalo to pár let, jsme se tak odvoťukávali, až jsem se teda stal členem nymburskýho klubu a v něm opravdu jsem byl přes 20 let. Jsi pořád, ne? No, jako jsem pořád, ale to já se k tomu dostanu. Jasně. Vlastně. Mm-hmm. Ono to má svůj příběh vlastně a ten klub, opravdu jsme jezdili na akce do zahraničí, v Telfordu jsme byli, do Maďarska jsme jezdili, scházeli jsme se a pořádali, jak nám pustil to video, vlastně ty salony. Tady je třeba první, to, co tady máš, to je první kidsalon. Z začátku ty akce byly v Moštárně asi dva ročníky. Mm-hmm. To já jsem vůbec nezažil, protože to opravdu první byla v tom roce 95. To je první plagátek. Koukám, no. Tam vidíš, že to opravdu bylo jako amatérsky udělaný. Mm-hmm. Potom se ho přesunul do dělnického domu, tam bylo několik ročníků a potom do toho kulturáku vlastně, kde jsem si točil to video. Mm-hmm. Ty do roku 2010 ty akce jsme pořádali každý rok a pak už se dostali do takového rozsahu, že jsme tu frekvenci vlastně snížili obrok. A přesunuli jsme to do červnového termínu a střídali jsme se s akcí v Brně, Model Brno, asi pamatuješ, ano, vlastně na brněnském výstavišti. No a vlastně ten Nymburk nám pak začal být malý, protože opravdu jako modelářů jezdili, museli jsme odmítat prodejce, bylo to opravdu narvaný. Takže jsme se rozhodli, že přesuneme tu akci na výstaviště do Lysí, kde teda proběhl poslední, první a poslední, tohle je ještě z toho obecního domu, to bylo 2016 a 2018 byl vlastně poslední kidsalon, který byl na výstavišti v Lysí a vlastně po nás tam potom vlastně uspořádal Idej, Eduard, tam byly dva ročníky, vlastně 2018 a 2019, jo, a myslím si, že to byla velmi teda úspěšná akce, aspoň ohlasy byly velmi dobrý a my jsme v tom samozřejmě chtěli pokračovat, jenomže další ročník vlastně vycházel na rok 2020 a to vypukl na jaře. Takže my jsme měli kompletně připravený všechno, prodejce, prostě materiál, investovali jsme do toho nějaký peníze a vlastně museli jsme to díky covidu vlastně zrušit. My jsme to pak ještě posunuli, vlastně jsme se domluvili s Brnem, že bychom posunuli ten interval, udělali bychom ten kidsalon ten rok 2021, jenomže to my jsme to připravovali. Ale to byl vlastně nejhorší rok vlastně toho covidu, takže jsme to museli zase opět zrušit. Tady píše Přemažek, klub plastikových modelářů Nymburk, klub velkých modelářských hvězd, a navázal, že vlastně vy máte asi nejvíc medailí z Telfordu. To nevím, to fakt nevím, nedokážu odhadnout, jako něco jsme přivezli samozřejmě, ale fakt jako já to nepočítám a nevím, jak kluci, ale jsou asi i jiný kluby, kdyby se to spočítalo, který tam jezdí, takže to nedokážu říct. No. Ale tím chci říct vlastně, že my jsme vlastně ten kidsalon vlastně na tom vrcholu jsme ho ukončili, kde jsme si řekli, a my jsme to měli tak v klubu nastavený, že pokud ten kidsalon bude vlastně v mínusu, čímž byl, protože my jsme do toho investovali peníze, o který jsme vlastně přišli. A tím jsme řekli, že teda s kidsalonama ukončíme to a vlastně současně jsme vlastně ukončili tu oficiální činnost klubu. Takže vlastně jakoby oficiálně ten klub vlastně přestal existovat. My se samozřejmě scházíme, když bychom se rozešli a neviděli jsme se, jezdíme i na akce, scházíme se, ale k tomu nepotřebuje nějakou oficiální hlavičku, ale prostě ta činnost klubu vlastně bylo to skončil. Taky tak, že nás bylo vlastně 12 členů, jo, v podstatě jsme měli trvalou sestavu, bylo nás 12, všichni teda jako většina byli opravdu jako dělali letadla. A
a v současnosti jako velká většina, třeba dvě třetiny toho klubu jsou už důchodu, takže mají prostě svůj věk a nejde to dělat, nelze tak dělat prostě do nekonečna. Jo? A myslíš, že třeba kdyby nebylo covidu, že ještě... Určitě, tak my jsme byli jako fakt v tom roce 2021 jsme byli ještě jako rozhodnutí to udělat a opravdu jsme to měli všechno připravený a myslím si, že ten covid jako opravdu jako zabil nejenom hodně lidí, ale i hodně modelářských akcí, jo? Protože no skončili třeba Plzeň, Bratislava, ano, vlastně zima, taky, když tam byly taky, jiný důvody, ale myslím, že to jako urychlilo rozhodnutí, no, ale myslím, že díky tomu jsem zase poznal spoustu jako jiných třeba soutěží, třeba menšího rozsahu, ale který prostě za který stojí navštívit. Třeba do Hradce jsem objevil třeba soutěž v Hradci, která je moc pěkná, byl jsi v Hradci? Ne, já jsem tam nemohl jsem to jsem objevil vlastně loni nebo v Žamberku, takže jsem zjistil, že je spousta jako velmi příjemných a pohodových akcí. Šumperku, díky tomu, no. A Šumperk Model Fest taky samozřejmě. No. Takže tohle jsme vlastně vyčerpali tvoji klubovou činnost v Nymburku. A my se dostáváme, tady máme... Třeba ještě když jsme to zapomněl bych, teda samozřejmě v současnosti jsem, že abych byl oficiálně v tom modelářském svazu, takže v současnosti jsem členem KPM Medvědi, to by mi chlapci neodpustili, kdybych je nezmínil. A kde odkud jsou? KPM Medvědi, ten základ je to podobný jako u Nymburka. Všichni si myslí, že jsme všichni z Nymburka, ale z Nymburka byli opravdu jenom ty tři nebo čtyři členové a jinak jsme byli prostě ze středních Čech, z Prahy, prostě a stejně tak je to i u těch medvědů, jo. Takže jsme z Prahy, prostě z Čáslavy a tak dále. Pořádáme taky akci, jenom to zmíním, jmenuje se Vašek na počest modeláře, kterého možná mnozí znali, Vaška Neumanna, takže ta soutěž se jmenuje po něm vlastně Vašek, je to v květnovém termínu, je to komorní akce, malá, ale velmi pěkná, je to i o dobrým jídle a takovým setkáním modelářským a všechny tam zvuk. Takže mi dáš potom datum, já to tady budu potom až to bude blížit. Já říkám ty akce vždycky ve streamech. Určitě, jo. Určitě. No takže tohle bychom měli za sebou a zhruba v polovinu ještě ne, ale já si myslím, že bychom mohli si zasoutěžit. Jasný. Ještě teda tady, než začneme soutěžit, jaký vystřihovánky jste skládal zábička? Jenom letadla a když jste si uvědomil, že začíná nová éra modelářství, až když se ukázali ty modely ze západu? Jo, tak to je hezká otázka. Jako z ábička teda, co já jsem měl, jako stavil jsem téměř, co tam vycházelo, tak, jo, takže, ale měl jsem hrozně rád prostě od pana Vyškovského domečky, jo, Skanzen, jo, a ty stavby, hrad Litice a tak dále, památkovou rezervaci, stavil, no. Takže to mě stavil sami formule, taky. V podstatě téměř všechno, no. Šestikolku. A ten časopis byl úžasný, tam byly prostě třeba tam byla gramofonová deska, pamatuješ si, vlastně no. Sestavil si z gramofon, který hrál, jo, nebo foťák, anebo foťák, prostě, jo, Stanlíková dírka, který fotil, dal se do toho. Fakt, to bylo neuvěřitelný, jako, no, v té ten době. Časopis byl neuvěřitelný fenomén. My jsme neměli jinou možnost, že vlastně, co jsme mohli. A vlastně on vycházel ve 100 000 nákladech. Já jsem měl přeplatný rok vždycky, ty taky asi, ne? Ne, já jsem, no to bylo. Hele, já nějak od té půlky 70. let začal číst, to bylo tak, že jsem si zažádal o předplatný, samozřejmě mi chodil 14 denní, ale nebylo to, já jsem to předplatný získal až po 5 letech a kdybych neměl hodnou paní v trafice, která mi do desek tam to číslo schovávalo, tak prostě jsem ty časopisy neměl, protože ty normálně na pultě nebyly, ty prostě mizelo, jo. Proto já jsem si to tenkrát předplácel, no. No to já taky, ale, no, ale nebylo to vůbec jednoduchý, no. Takže papírový modely, tohle a druhá otázka byla modely ze západu, nová éra modelářství, tak samozřejmě ten rok 89, a když se to otevřelo, tak vlastně to co jsme viděli na těch článcích z Norimberka najednou se objevilo tady, takže to bylo opravdu jako příval. A já jsem byl jenom rád, že už jsem v té době měl nějaké zkušenosti, už jsem používal třeba airbrush a na ty modely se dalo trochu aspoň dívat, že jsem si říkal v tomhletom období jako se začít učit modelařit a zkazit těch spoustu krásných modelů, tak jsem byl rád, jako, že něco... se dostaneme k tému airbrushi, no. Právě ty seš to samý, co já, že jsem měl první tady ten aerograf z Ruska, který já jsem vyměnil za modely. A pamatuju si, jak dostaneme se k tomu, co jsem dokonce s ním poprvé stříkal, jaký model, to pak ti řeknu. No tak půjdeme soutěžit. Soutěžíme tady o tyhle ty dvě stavebnice, vlastně novinky od toho závodu. Já už jsem tady ukazoval jiný přebal. Mm-hmm.
Ale já bych tě možná poprosil, protože to dělá každý host, co tady je, ať už tady byl i pan Schulz, nebo nejenom modelář, aspoň jednu nám rozbal, no ukaž, jasně, jo, určitě, udělej určitě. Inbox. Já jsem je vzal, tohleto věnovala firma Kozávody prostě, jo, do soutěže, a jsou to vlastně novinky, které vyšly v prosinci, v prosinci vlastně Aero 45, nemusím představovat, že jo, krásný letadlo, je to ve verzích Aero 45, Aero 45, znalci vědí, Aero 145, takže těch přebalů se dělá asi 6. Tady jsou dva, tady je teda vojenská verze, Aero K75, krabičky Boxar, tady jsou schémata, vlastně tuhle to bezpečnostní letectvo. Vlastně, trošku pod jenom sem, jo, jo, takhle na stůl. Jo, jo, jasný, jasný. Bezpečnostní letectvo, tu můžete obdivovat ve Kbelích, je krásně zrenovovaný tenhle ten stroj. A další, tady je myslím, že naše ještě letectvo vojenský, a tady je jedna mašina z Vietnamu. Když se podíváme na dovnitř, takže klasický shortranový výlisky, stříkaná kabinka, obtisky tištěný digitálním tiskem, jak je dneska moderní a používá to řada firem místo sítotisku. Musím teda říct, že opravdu ten tisk se zlepšuje, že tam opravdu není, když se podíváš, není tam opravdu vidět raster, jak tam dřív jako bývaly na těch znakách, jo, takže opravdu ten tohleto bych si klidně odvážil dát na model, takže takhle. Ještě kouknem jenom, co nabízí tam ta druhá verze, takže to je super. Jasně, Aero. Já jsem Inbox dělal i s rámečkama, jsem ukazoval. Rámečky, výlisky jsou stejný a jsou tady kamufláže, teda soukromý vlastník. Naše Aerovka, tady je Lufthansa 1960. To je vlastně taxík, že? Tak. Aero taxi, dneska Aero. To je v aeroklubech a tak dále. Tady někdo, právě já jsem to vzal, tady se někdo, myslím, při nějakým streamu tady se ptal právě na aeroklubový letadla, jestli budou, tak si myslím, že tahle ta firma se tomu věnuje dostatečně, a tady poslední je z Velké Británie. Těch přebalů je celkem 6. No a dva nejrychlejší, teda můžou tyhle první modely. Dva nejrychlejší, odpoví správně na otázku. Tak a otázka zní, když jsme u těch kolozávodů, prostě jo, asi všichni víte, který byl první model, vůbec československý model, plastikový, to asi všichni vědí, a otázka zní, v jakém roce, když uvedete i měsíc, se objevil na modelářském trhu, a hlavně, kdo byl autorem toho přebalu, toho obrázku na přebalu toho prvního modelu. Tak první dva, který nám to napíšou, tak získají tyhle ty dva. Takže modely. Ještě jednou, ještě přesně to... jednou ta otázka teda zní, který byl... Jaký model, to asi, to je jednoduchý. Který byl první model vlastně na českém trhu plastikovej? Tak, plastikový model. Řekli jsme kovozávody, takže kovozávodu. Kovozávodu, to máte zjednodušený, tak, že jo? V jakým roce to bylo? Když uvedete měsíc, to bude to bylo při nějaký, ale není to nutný. To, není to nutný. Stačí rok, jaký ty letadlo, tak, už jsem řekl letadla, takže je to letadlo, co jiného ty, že jo? Tak. A aby to bylo trošku stížený, tak na tom modelu, jaký byl, protože ty autoři se střídali, tak kdo byl autor toho prvního box artu, té kresby, tak, řekněme. Tak budeme se dívat, jak to tady bude. No, odpovědi přibývají, ale zatím nic, zatím to nevidím. Ten autor kresby asi je trošku problém. Taky ne. Tak to jsem netušil, že to bude tak záludná otázka. Martin Mingl se přiblížil, ale není tam ten rok. Chybí nám tam rok u Martina Mingla. No. Tady doplňuje Martin Mingl rok. Je to v pořádku? Jo, takže je první. Tam to měl v pořádku. Jasný. Nemůžeme to prozradit, aby jsme nenapověděli. Jasný. Takže máme prvního výherce. Akorát se ho pak zeptáme, bude mít volbu, který chce. Jasný. Může si to tam napsat, který z nich chce. Ano, přesně. Potom Martin napíš, kterou krabici chceš. Který přebal. A ještě jeden. Tak dívám
se dívám, tady nic. No to hodně skáče, to probá nepřeskočí, ať něco nepřeskočí. No, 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 já se dívám. Tak ano, a já si myslím, že tady máme druhýho výherce Jana Štofaňáka. Tak, druhý je Jan Štofaňák. A na něho zběre ta druhá, protože Martin má samozřejmě volbu výběru krabice. Jan Štofaňák. Štofaňák. Honzo, ty mi napiš do mailu mýho zásilkovnu, kam to chceš poslat, protože Martin Mígl, ten si to vyzvedne osobně, nebo já mu to někde předám tady v Praze. Jan Štofaňák. No jinak ten model, teda odpověď je, že ten model se objevil poprvé v roce 1970 v dubnu na veletrhu spotřebního zboží v Brně a byl v původně v pytlíkovém přebalu a nebyl to pan Balous, autor kresby, který pak dělal obrázek na krabičku a jako jedinou ji nenamaloval, teda ani nepřemaloval Jaroslav Velc, ale byl to pan Schmidt. Takže jasně. Tak. Byl to L29 Delfín rok 1970 a pan Schmidt udělal první kresbu vlastně na ten, tu první kresbu toho, té stavebnice, na ten přebal. Jasně. To byla správná odpověď. Martine, ty napiš, kterou chceš a na toho Honzu zbyde ta druhá. Ať ještě když tak to víme, aby věděl, jakou má čekat ten Honza Štofaňák. No, uvidíme. Snad se ten Martin nám to tam napíše, kterou si vybral. Uh-huh. Jenom připomínám ještě Martina, jestli jsi to neviděl, připomeneme. Jo, máš na dispozici tady ty dvě, takže... Tak když se nevyzuje, tak si vyzuješ. Přesně. No a my se dostáváme teď teda... ty máš další takovou uchylku, už to takhle řeknu. Jo, tak tam nahoď další téma. Nahoď, tak. Je to tady. Jo, tak no, tak protože těch modelů už mám hodně, tak aby to nebylo málo, tak jsem začal sbírat, kamarád mi před lety věnoval tady tuhletu krásnou přilbu leteckou, no a mě to tak chytlo, že jsem se tomu začal věnovat, začal jsem to sbírat a v současnosti už jich mám dost, asi 15, 17. A vlastně sbírám to, co vlastně mě týká se to našich letců, teda musí to být českoslovenští piloti, s čím lítali. Mm-hmm. A od první republiky až po současnost a to, co měli na hlavě, protože to dál už to opravdu jako nelze, takže přilby, kukly, brýle, dýchače. Jo, takže tady vidíš přilbu hermetickou G6, vlastně, která se používá na migách, na výškový lety. Ano. Lety. Jenom pro příklad na další fotce, tady jsou vlastně z druhé války, z toho má velkou radost, protože to byl opravdu půdní nález, vlastně to jsou kukly, se který používají naši piloti. Vlevo v bitvě o Francii, vlastně s ní lítali, a vpravo v Anglii. No a tyhle ty kukly vlastně se opravdu jako našly u nás a někdo to používal prostě v 50. 60. letech, s tím jezdil na motorce, takže tam byly ještě samolepky nebo nálepky, obtisky s výrobce motorek našich. Mm-hmm. A já jsem je teda zrenovoval do té původní podoby, že samozřejmě tam nebyly třeba ty sluchátka na ty britské kukly a řemínky a tak dále, takže to mě baví, no, tomu se věnuju a ono občas vypadne i třeba od známý, který to vědí, tak teď mi kamarád taky přines jednu přilbu, kterou jsem neměl, která jsem válel v garáži, takže tomu se to takhle postupně. A kolik máš třeba už? Tak? No asi 17. 17, jo. No, vlastně opravdu od té první republiky až po současnost. A to bude taky zajímavý. No, to má taky svůj příběh, vlastně tam sbírám vlastně podpisy nebo fotografie našich letců, především teda z RAF nebo vůbec druhoválečných letců, a k tomu jsem přišel tak, že před lety jsem byl na akci, tuším, že v Pardubicích, měl jsem tam Bofightera 68. perutě, co jsem tehdy postavil, a přišel ke mně nějaký starší pán a dal se se mnou do řeči a pak jsme se bavili a já jsem mu říkal, že teda teď nějako beru, že se zase vracím těm letadlům těch našich pilotů a že prostě ty piloti, kteří byli v té Anglii, Francii, že
kteří bojovali, tak prostě to jsou pro mě ty hrdinové, že jo, kterých já jsem si vždycky vážil, že jo, a samozřejmě dneska má ta dnešní generace, že obdivuje různý hokejisty a sportovce a youtubery a tak, ale pro mě prostě tohle to byly tyhle ty chlapy, no a o ten pán mi říká, no víte co, já jsem fotograf a já jsem je v těch 70. letech, když jezdili třeba i na modelářský akce, se zúčastňovali, já jsem dělal fotky a portréty a vlastně pak jsem je poslal, oni mi je poslali podepsaný, já mám asi 20 takových portrétů a to jsou opravdu velký, skoro A4 fotografie, originál od nich podepsaný, tam vidíš prostě takovýhle persony, Fajtl, Mrázek, že jo, Stehlík a tak dále. A jestli chcete, já tady dlouho nebudu, já vám to věnuju, dejte mi adresu, no a opravdu mi za týden přišla obálka s těmahle fotkama, no tak mě to zase prostě mě to popadlo, tak jsem začal schánět, no tak v současnosti jich mám asi 150 těch podpisů, jo, protože opravdu, jako se tomu věnuju už asi 10-12 let, no a ten člověk se jmenoval Jarda Sobota, my jsme se Šumperka. Ze Šumperka, já jsem jim zakládal, samozřejmě, tak že víš, o koho jde. To musím říct, ještě za totality jsme takový neoficiální klub plastikových modelářů založili v Šumperku, Jarda Sobota, tam byl pan Zindulka, starší bojovkář. Bylo nás tam docela, já nevím, asi takových možná 8-10, takže Jardu Sobotu jsem velice dobře znal. A on právě pak mi se vlastně od něj dostal ty fotografie, které ho nafotil, pak jsme se samozřejmě stýkali, že jsme se setkali na soutěži v Šumperku asi před 3 lety, jo, že jo, tam a jsem ho viděl. Vlastně tam jsem ho viděl naposledy, protože potom zemřel a zůstaly mi teda po něm tyhle ty fotografie krásný, opravdu, protože tady jsou ty pánové opravdu, jako já jsem je znal už jako stoletý téměř dědečky, ale tady jsou jako z těch 70. let vlastně ještě starší pánové, ale opravdu při síle. No a jenom mě mrzelo, že jsem se tomu nevěnoval dřív, protože já jsem vlastně k tomu těm podpisům vlastně přišel, když už bylo to strašně málo naživu těch letců, ale i jsem opravdu dohledal, setkal jsem se s těmi, kteří ještě v té době žili hodně z 311. pan Lom nebo generál Vranský a opravdu i jsem se s nima sešel, i s panem Lomem jsme si on v 95 letech psal maily, takže jsme si vyměňovali maily, on posílal maily, zajímali ho model, jak jsem vždycky, co jsem postavil a opravdu komunikoval a strašně, strašně fajn člověk. No. Takže jenom mě mrzelo, protože tyhle ty všichni chodili třeba na pražský magister, nevím, jestli jsi někdy byl na soutěži v Letňanech. Nebyl. Tak to byla taková soutěž před Vánocema, komorní, ale byli tam zvaní právě tyhle ty veteráni, takže v těch opravdu těch nejlepších letech tam sedělo třeba 10 těch veteránů a mě třeba pohár předával pan Fajtl nebo Peřina, že jo, nebo tyhle ty persony. A mě v té době nenapadlo vzít si třeba knížku a podepiš to. Jasný, mě, no, to tě, jo, to mě to, já jsem stavil Američany, Němce a prostě tyhle ty naši piloti mě tak jako trošku byli v pozadí, no a tak o to více tomu teď věnuju, no. No tak pojďme se podívat, co tady na tebe vybalili. Mého kamaráda děda byl Alois Vašátko, jeden z velitelů 312. No. Perutier AF, no. No. Tak to jo, to bych chtěl podpis, Alojze Vašátka, ale to jako to je. Mám kamaráda, který ho má podepsaný, ale to je velká vzácnost. No a my se teď vlastně dostaneme, Zdenku, vlastně k té otázce jedné z prvních, co byla na začátku, což je vlastně profesor Koníček. Jo. Co dělám za řemeslo, nebo tak to nějak tak jako znělo, ono to je. Tak já pracuji jako chirurg vlastně, no a ono, když si to tak vemeš, dělám to teda, letos to bude 30 let, co už teda dělám tuhletu profesi, no a ono to má hrozně společného s tou modelářem, protože vlastně základní pracovní nástroj modeláře je skalpel a pinzeta a stejně tak je to i u chirurga, jo, protože vlastně chirurgie v překladu, bychom to přeložili do češtiny, tak je to vlastně z řečtiny vlastně práce rukou nebo ruční práce, to je vlastně chirurgie, takže vlastně v
podstatě já pracuji od těch 5 let s těma těma dvěma nástrojema v podstatě ve svém volném čase i jako v profesi. Takže se to tak vzájemně jako hezky doplňuje a prostě člověk jako nestratí tu motoriku a ten trénink. No dobře, takže... a ty jsi mi před vysíláním řekl, že ale vlastně samozřejmě ta cesta k cestě. Chirurgem vlastně nechtěl být. No nechtěl, samozřejmě jako každý má nějaký přání, že jo, dětství chceš být kosmonautem nebo já nevím, popelářem nebo čím, takže a někdo jako samozřejmě by hezky jako znělo, kdyby řekl, že už od těch 5 let, co jsem začal modelovat, jsem byl chtěl být chirurgem, že jo, a že jsem se tím nakonec stal, ale to tak vůbec nebylo. Já jsem tím, jak jsem dělal těma, furt jsem něco vyráběl, když jsem byl jako kluk, tak jsem prostě, furt jsem musel něco dělat rukama, pamatuješ si, jak jsme měli na základní škole dílny. No, já jsem chodil, jsme tam vyráběli, já nevím, jestli to vůbec ještě je na škole, nebo jestli se to zrušilo, jednotlivně dílny. No a tam se vyráběly různý krmítka, brousítka a tak dále. No a já tím, jak mi to šlo, tak prostě mezi tím, co ostatní za tu hodinu vyrobili půlku krmítka, tak já jsem ty krmítka vyrobil 3. No a ta učitelka pak mi ještě říkala jako po letech, že to tam mají teďka jako vystavený jako vzorový kusy ve vitrínce, až takhle to bylo. Ale ta paní, to byla naše třídní, no a tam mě, když jsme se rozhodovali kam jít jako na střední škole, tak mi říkala, ty musíš jít na nějaký řemeslo, prostě tobě lidi utrhají ruce, jo, rozumíš, ale běž jako do učení, jako s nějakýma třeba dvěma dvojkama na vysvědčení. No, tak to je takový jako bylo, takže to samozřejmě doma jako neprošlo, mě by to jako samozřejmě bavilo dělat nějaký nic, tak jsem šel prostě na Gimpl, pak jsem si vybral teda medicínu, to bylo vlastně z toho důvodu, ne, že bych chtěl být chirurgem, ale že jsem chtěl školu, která prostě byla úplně nejdál od té politiky, která tam byla, abych nemusel dělat nějaký, mě někdo nenutil k nějakému vstupu do strany a takové těm hnusným věcem, že jo, co prostě museli některý absolvovat nebo absolvovali. Aby takže měli, nějakou kariéru. Aby mohli vůbec strany, pracovat, no. A tak. Tak ta medicína mi přišla taková jako nejdál od těchhle z těch věcí, protože ta je prostě už, to lidské tělo je prostě už stovky tisíce let stejný, tam se nic nemění. No a když jsem tu školu dokončil, tak ta situace nebyla jako dneska, kdy si jde nedostatek lékařů a můžou si vybírat obor ty mladí, kde můžou pracovat. V té době nebyly absolutně vůbec před 30 lety místa pro absolventy. Takže já, když jsem skončil školu, tak jsem šel na úřad práce, tam mi paní koukala do počítače a řekla, tak jediný místo pro absolventa v republice je na rentgenu v Ostravě. A já říkám, to je trošku daleko z Prahy. On říkala, jste mladé, tak se tam přestěhujte a dělejte na rentgenu. Takže tím, jak jsem řekl, děkuju, nechci. Pak jsem obcházel nemocnice, samozřejmě nikde místo nebylo. A to ani místa, kde jsem třeba, dokonce se dělali konkurzy na místa, kde si pracoval zadarmo a byl si placený úřadem práce a v té nemocnici pracoval zadarmo, abys mohl vůbec získávat tu praxi. No a už jsem z toho byl tak jako naštvaný, jak jsem už nikam chodit nebudu, už budu jenom telefonovat. Tak jsem byl takový osud, jo, tak jsem si vzal zlatý stránky a teď jsem je otevřel a teď tam byla Praha 1, že jo, první nemocnice na Františku, tak jsem zavolal jako do první nemocnice na osobní a říkám, jestli tam nemají volné místo a paní říká, no máte štěstí, včera se opil doktor na chirurgii a dostal hodinovou výpověď, tak by tam jedno místo mohlo být. No a tak jsem vlastně se stal chirurgem. A musím říct teda, že to byl takový osud. Jsem strašně rád, že to dělám, protože já bych opravdu nemohl jenom sedět a někde psát. Říct, tady máte dvě tabletky a přijďte za půl roku a uvidíme, jestli to zabralo. Prostě ta chirurgie je akční a prostě vidíš tam okamžitý výsledek a hlavně děláš těma rukama, že jo? Což je prostě důležitý. No. Samozřejmě... Ono o tobě jako koluje, že samozřejmě to si nebudem nalhávat, asi to víš, že jako znají tě modeláři, že jo, tak on je chirurg, že jo, Ale já opravdu ten Pepa Šimon, který tam byl zmíněný v té diskuzi, mě asi před 20 lety, já jsem jezdil na dovolenou třeba s rodinou, tak mě napadlo si vzít na dovolenou model, nebo tak, tak jsem odpočíval a jeli jsme s Pepou na Šumavu, jako společnou dovolenou s rodinama. No a Pepa mi říká, no a bereš si vercajk sebou, budeme odvětvovat. A já říkám, co budeme odvětvovat, jaký vercajk? A on říká, no přeci krabi nářadí a budeme tam dělat modely večer, jako to. No a tak jsem si říkal, no to není špatný. A od té doby si na dovolenou vozím krabičku, jo, a tam si prostě, jo. Takže i na té dovolený prostě, ne, no na té dovolený, jako tam prostě musím něco těma rukama aspoň chvíli dělat, no, takže. Znám velice známého chirurga z Brna jménem Marek Bradávka. Znáš nějaký Brňáky? Neznám.
Ale jestli to je modelář, tak to je dobře. Já bych doporučoval všem kirurgům, aby se věnovali modelářině. To tady napsané ale není, no, jestli je to taky modelář, no, jasně. No, dokonce si pamatuju, že před lety byl článek, kde psali o tom, jak se snižuje jakoby ta manuální schopnost tím, jak je ta dnešní generace odchovaná těma mobilama. Tlačítkama mobilama, že okay. Ztrácí trošku tu jemnou mechaniku, tak jako bylo tam zmiňovaný to modelářství. To mě zaujalo, že dřív tam bylo psáno, že hodně se věnoval těm ručním pracem a dneska to už tak... Tady Martin Mítl, myslím, napsal, kterou chce, aha, tady, milí, co? Military, ano, to je taká 85. Jo, takže tato jde Martinovi Míglovi a pro toho Honzo, tobě teda, jo, přijde tady ta. Napiš z adresu zásilkovny a odešlu. No ale my se dostáváme k airbrushům. Hlavně tady máš taky nějaký, k tomu se dostaneme. Že? Tak co chceš dřív, airbrush nebo dáme? Nebo dáme modely, ať mají inspiraci modeláři a pak ujedeme na airbrushe. Poprosil jsi mě, abych vzal nějaký model poslední, co jsem udělal, tak já jsem teda, protože ten poslední model, pro co jsem teď dokončil, tak je malý, vešel jsem do krabičky jeden, tak jsem vzal jakoby první a poslední, kouknul jsem do vitríny a vzal jsem, není to teda ten Fokker sedmička, ten se nedochoval, ale vzal jsem opravdu nejstarší model z vitríny, co jsem tam měl, aby jsem jenom představu, jak se dřív lepilo někde v těch 70. letech. Tak čím začnem, tím nejstarším nebo nejnovějším? Já bych začal asi nejnovějším. Nejnovějším, jasně. No tak není to letadlo, teď překvapím, jako není to letadlo, protože já občas jako takhle odbočím a postavil jsem pár ponorek, takže to je ponorka, taková malá ponorka Titan se jmenuje, asi jste sledovali ten osud této ponorky na podzim, kdy vlastně implodovala při cestě k Titaniku a tenhle ten model, já jsem vzal i teda stavebnici, vyrábí to special hobby. Mm-hmm. A možná můžu ukázat tu stavebnici, jak to vypadá, je to opravdu, my se pak budeme bavit o těch 3D tiskách, takže je to opravdu kompletně vytištěná 3D stavebnice, která se sestává v podstatě ze dvou dílů, tady je takto vytištěný truk vlastně s celým vnitřním vybavením, jo, je tady dívej krásně. Jo. Sám takhle, no, takže stačí akorát odstranit z těch podpěr a vlastně máte ten model hotový, takže je to v podstatě jenom o očištění a obarvení. Tady je vlastně na pantík se nasadí tenhle ten kryt a ještě tam je potom ten průhledný průzor do té přední části. Mm-hmm. Jo, takže já mám postavený pár německých ponorek, je to všechno měříku 1:82, vlastně mám sedmičku a když dáš vedle té sedmičky vlastně německý, která má skoro metr, tak vidíš ten rozdíl. No ale vidíš, tady třeba, když se říkal, že jako máš ponorky, letadlář jsi jasnej, no jasný, občas ale, ponorku, ale nějaký, no, ale ta bojovka ne. Ty ponorky, tehdy jsem postavil tu sedmičku jako před lety, vlastně jsem tam mě zajímal zase technicky, takže jsem tam otevřel to vnitřní vybavení, byla to teda jako hodně velká práce, to už je opravdu 20 let jako dozoru, nebo hodně dávno, no, takže, ale to je opravdu, já postavím tu ponorku jednou za 5 let, jo, když mě něco zajímá, je to fakt jako, když třeba mám dost letadel, tak si udělám tohle, ale jinak, maloval jsem i figurky třeba, jo, svýho času, no, takže tady je hotová, je to jenom o tom. Můžeš to tak udělat, ať pro takhle krásně nadatil a sám jasný, si to nasměr, jasný, to dostřuje krásně. Takže takhle, vlastně je to jenom o tom, je to hodně o maskování, protože tam samozřejmě všechno je na té ponorce, všechny ty kabeláže, to je vytištěný, takže je to jenom o tom maskování, stříkání a barvení. Mm-hmm. Jo, takže takhle. Jaké třeba dáváš, tak už si můžeme klidně modelářsky bavit, surf třeba na tenhle, ten přímo 3D tisk. Ale já používám na všechno používám od Mr. Paintu, vlastně používám nejvíc ty barvy, takže oni mají surfy. Mám je taky, no. Šedivej, vlastně já používám, dělají asi 6 odstínů. No, jasně. Ale používám ten světle šedej a vlastně ten
perfektně drží na rezinu, na kovu, na plastu, jo, neloupe se, jako mám s ním jako velmi dobrý zkušenosti, takže všechno stříkám. Já vím, že se to tady řešilo, tak proto se ptám, tvojí zkušenost na reziny nebo na 3D tisky, jaký používáš? Já jsem to, když se tahle ta firma před lety objevila, tak jsem to testoval, jsem to zkoušel na různý materiály a vlastně, když jsem třeba nastříkal na plech tenhle ten Surfacer a vlastně potom si vzal pásku, tak opravdu ani z toho plechu jsem se to nesloup tou páskou, že má opravdu adhezi bez potříkávání nějakýma přípravkama, jo, takže jediný, co teda doporučuju, stalo se mi teda párkrát jako odmašťovat povrch, jo, když třeba letadlo prostě při té stavě bere vlastně za ten trup zadu, tak opravdu ta masnota se tam do toho plastu zažere, tak a ty třeba odmašťuješ, já izopropanol. Přesně tak, to samý. Jo, takže to přejet jenom lehce a pak opravdu nic jako se nesloupne. Jak si, když ty dáš ale dobrý surf jako od Ganze, že jo, ten jsem používal jako léta a taky po něm občas šáhnu, takže taky tam. Napadá mi otázka, když to máme vlastně dovolením takhle už téměř hotový, začištíš to, jo. Nic nelepíš, trupy k sobě, nic. Jak jsi to dlouho stavil? No, je to o tom barvení, no. Tak jako je to o tom barvení, tak jako já to fakt nepočítám, protože všichni ptají, že no, teď jsem třeba dělal tu Mi-24, byl vlastně poslední vlastně jako letadlo nebo vrtulník, tak si říkám, jak to dlouho dělal, ale já prostě udělám tak ty tři modely do roka, ale fakt to nepočítám, nedokážu říct, no, prostě to je... No, jako ptám se, protože ještě taková pečlivka, všechno máš, jako víš, jako píšeš, nebo tohle, tak jestli si třeba, zajímá mě to, ale jako víš, většinou se ptá, jako jestli třeba já to většinou, jako, jestli třeba něco opravu na těch modelech, nebo dělám to třeba na víckrát, nebo tak většinou ne, já prostě si řeknu tak, jak to udělám, jak to mělo vypadat, a tak to tam prostě, no, ten model flák, no. To tady říkal i Pepa Choreň. No prostě co? No má je to vemu. Udělám to, nastříkám, žádný mazlení s tím. Jinak jako to video jsem si pustil, abych věděl, co mě čeká s Pepou Choreňem. Tak vlastně v podstatě asi kdybych tady tak postupuji úplně stejně jako on. Jo? Třeba, já myslím, že tam bavili o pre-shadingu, o stínování to a tak dále. To se taky hodně řeší ve streamu, každý má něco svého oblíbeného. No, takže jako třeba pre-shading musím říct, že jsem vlastně nepoužil snad, jednou jsem to vyzkoušel a vícekrát jsem to nikdy tak jsem to se ještě tě zeptám, potom až se budu mluvit o airbrushích. A ptejte se, jo, teďka určitě už máte další možnost se ptát Zdenka na cokoliv, jak on dělá, toho využijte. Jo, jakoukoliv otázku na Zdendu, co jak dělá, tak se normálně ptejte, on vám rád odpoví, jo. Protože opravdu ty modeláři, každý má něco svého oblíbeného, já to tady říkám furt dokola ve streamech, každý si něco oblíbí, Pepa to tady taky říkal. A vidíte, tady máte dalšího modeláře, třeba vlastně Pepa to taky tady zmiňoval, že pre-shading nedělá a ty jsi říkal, že snad jenom jednou a neděláš. Já jsem to vyzkoušel, ale vím, že jsem se o tom bavil, třeba když teda se budeme bavit o tom stříkání, tak v podstatě já jsem se o tom kdysi bavil, což byl jako i můj jako inspirátor, byl Juan Villalba, že jo, vlastně zakladatel takový té španělské školy, známý jméno, taky byl tady jednou. To by mě taky zajímalo, jako co říkáš na španělskou školu, nebo vůbec na ty španělské. Jo, tak s tím se znám velmi dobře, byl u mě na návštěvě, byl tady na Model Brnu, taky měl nějaký předváděčky, ale to už je prostě řadu let a opravdu mě se strašně líbila ta jeho práce, jo, a on mě opravdu jako naučil tu metodu i stínování, patinování těch modelů a on měl proto jako velký cit. Ty modely prostě byly, když jsi to viděl naživo, tak jako fakt super. A on mi právě říkal, že prostě nikdy jako pre-shading, jako protože ten pre-shading se nedá regulovat. Tam si prostě krásně vybarvíš ten model, to vidíš, jak je to nastříkané, to jsou umělecký díla, že jo, jak to je, a pak se na to dá ta barva. A prostě vrstvíš a pak dáš jednu vrstvu navíc a celý ten efekt zabiješ. Ten post-shading se dá jako regulovat, jo, prostě mnohem líp než ten pre-shading, jo. Takže post-shading, takže, jasně. No, nebo post-shading, no, post-shading, jo. Takže... Díte zajímavý taky, jo. No, nebo si představ, že máš kamufláž jako z více polí, tak tam přece, když stříkáš tu kamufláž, třeba dělenou, tak prostě na těch hranicích třeba přidáváš barvu, jo, takže tam prostě nedokážeš to stínovat tak, abys měl všechny vrstvy úplně stejný, jo, takže na nějakých místech ti ten
ten pre-shading zanikne. Jo, jasně, jako jo, neměl jsem, ale říkám, jako jestli, že to má někdo vyzkoušený, líbí se mu to vůbec. Já už jako, teda taky delší dobu vůbec pre-shading nepoužívám, zase mám něco svého oblíbeného. Ale to stínování potom mi přijde jako daleko jednodušší a pak to můžeš, když se ti to třeba nelíbí, tak to přefoukneš tím základem a jedeš znova. Jo, mnohem snadněji se to opravuje nebo ladí, ano, než stínuju, než to. A když seš u té španělské školy, tak... To by mě chtělo vidět tvůj názor, tak, že někdo to úplně hele, haní, jo, je, prostě... Takhle samozřejmě byly dva tábory, že jo, prostě přesně, španělská škola, pak byly ty... Prostě různě se to označovaly ty skupiny, že jo, který to nesnášeli, někdo to preferoval. Jako španělská škola, to co jak pracoval třeba ten Juan, že jo, to co se mi líbí. Ale on měl cit pro to a dokázal se včas jako při tom patinování modelů zastavit. A to je podle mě nejdůležitější, protože na té španělské škole, na těch pracech, když to vidíš v těch časopisech dneska, tak prostě vidí, že to ty lidi baví s tou pistolí, to stínování a tak dále a jedou a prostě pak dojdou za určitou mez, kdy jde to už jako hodně, jo, takže to pak vidíš ty modely s těma zebrama nastříkanejma, jo, a prostě to musíš mít, už, to to... jo, a to už je prostě, to už jsou takový ty následovníci jeho a to si myslím, že je na tom jako nejdůležitější prostě v čase zarazit, ale zase já to nespochybnuju, prostě někomu se ty přestínovaný modely jako třeba líbí, jo, ale tam pak když máš ty modely na nějaký výstavě, tak prostě vidíš, jak to toho člověka bavilo a furt jel a jel a trošku to přehnal, no, takže o tom je ta španělská škola, já jako samozřejmě v podstatě i ty moje modely jsou španělská škola, snažím se někdy jako řídit tím pravidlem, že někdy jako méně více. Ano. Tady taky píše jeden, mám to podobně, práce rukama a ve zdravotnictví, protože jsem chtěl být a nakonec jsem laborant na mikrobiologii. Taky bych se rád opýtal na celý, na tohle vždycky, jak to překryje, to středí, na celý zaužívaný postup povrchové úpravy. Dostaneme se určitě k tomu, protože my budeme si tady mluvit přímo o pistolích, který Zdenek používá. Ještě tady máme jeden model, ten první. Ten první. Tak pojďme se na něj podívat. První a poslední. Byla nějaká knížka, ne? První a poslední, pamatuješ? Jo. Myslím, že Paměti Galanda se tak jmenovali. Tak tohle je ten nejstarší, teda není to úplně první, ale nejstarší, to je tak nějaká pátá třída. Pátá třída, jo? No, asi tak, no, tak já to nevím, kolik bylo kolem tý desátý, to, takže Avia Kouzávody, jo, tady vidíte nejstarší model ve vitrínce, vypletený už, to je podle těch knížek. A to řekni výplety čím, jsou, a to bylo z té zelené knížky, jsme no, se to jasný, tam dočetli, že tak, jsme používali spunčoch vlákna, jo, takže takové barvy, co se týče barev, no, tady by se našly ještě spár, je to samozřejmě natíraný štětcem. A co se týče použitých barev, nedokážu říct, jako pamatuju si, že 100% ta okrová byla barva Industrial, syntetická, prostě navrata, nebo na co, měl jsem kilovku, měl jsem jí pár dlouho doma, protože, zase, no. A možná kombinace s unikolkama. Tady vidíš, že jsem už v té době jsem tuškou, to je tam vidět, jsem vytahoval ty ovladací plochy, jo, trošku to jako odděloval, vůbec, no, to. Takže už v té době jsem to používal, to byl nějaký můj nápad. No a hlavně pamatuješ ten krásný matný povrch, no. Je matný lak na nábytek a spray, používal to taky? Ano, taky no. Jo, a víš, co to dělalo, když to přehnal, tak co to s tím modelem udělalo? Muselo se pomalu po vrstvičkách, protože když tam byla někde loužička, tak to prostě si zničil obtisky. No a já jsem konečnou patinu pak nastříkal, nevím, jestli ty jsi to zase znal, silikonovým olejem. Jo, to taky ono bylo, to potom no. Až po nějaké době chtělo takovou ten šmrnc ovetání, ani ne mat, a to bylo zase z té Vaškovy knížky, že ano. Tohle to byl silikonový olej, patina, přesně tak, no, točící vrtule. No to, takže tak se modelařilo, no, někdy v těch 70. letech. A pamatuješ si dobu, kdy po PBS... Sedačka bez upínacích pásů, no, jasně. Velký boom, to musíme tady říct, já už jsem to teda říkal, a chci vědět, jak ty ses na to vlastně, jak jsi na to ty zareagoval, když se vlastně v té době objevili v normálních prodejnách modelářských Hambroly.
Bylo obrovský. Jako... A ty se jako průběžně objevovaly, pamatuješ, byly to nejdřív ty malinký plechovky a pak byly ty velký. A to byly úžasné barvy, protože ty modely, tohle to asi hambrolky nebyly, jo, ale ty modely natření těma hambrolkama tam byly, jak kdyby si nastříkal. Prostě ty se tak slejvaly a ty byly úžasný. A co je na tom, já teda krabici ještě mám doma těch starých hambrolek a oni jsou teďko po těch 40-50 letech furt použitelný a furt jsou tekutý, jo, takže tomu se žádný barvy jako dneska nevyrovnají, jo, takže. Souhlas, také nejsem fanda prešeninku, píše Milan Elman, preferuji post ze stejného důvodu, ano, jak říkal Zdenek, jasně. Tak já bych se teda opýtal na celý založený post. Ano, to budeme se o tom bavit, dejte se, on to, potom Zdenek bude nějak mluvit v průběhu, jak bude mluvit o těch stříkacích pistolích. Taky jsem to tedy v páté třídě nezvládal, machr chlapec. Takhle jsem to. Jo, tak asi tak. No pojďme na... No. Ještě si teda vybavuju, že přímo tenhle ten model, to si pamatuju, že jsme brali, ale možná to byla šestá, prostě brali jsme jako ve fyzice, jako vzduch, lítání, tak jsem tenhle ten model v krabice dnes do školy jako ukázat spolužákům, to si pamatuju. A vedle něj byl ještě, myslím, že už nevím, nějaká roura tam byly. Byly tam dva. Ty jsi rodili Praža? Jo, jasně. A kam jsi chodil na školu v Praze? Základku? Nebo na zahradní město. Na zahradní město. Takže se dostáváme teda k těm airbrushům. A to mě teda Zdenek, musím říct, udělala radost, protože jak jistě víte z mých vysílání, já jsem se tady kdysi, možná i dvěkrát zmiňoval, že jsem svůj první právě airbrush měl od modeláře z Ruska, s kterým jsem si v té době vlastně za naše modely kovozávody Směr, jsem mu poslal nějakých pár kusů těchto modelů a on mi právě poslal stříkací pistoli. A Zdenek ji, já už ji nemám, já jsem ji nezachoval a Zdenek ji má a má ji tady. Já jsem ji nevyhodil, byl to opravdu... Já ji taky nevyhodil, já nevím, kde se... Jo, ale dal mi to práci teda, než jsem ji našel. Já říkal jsem, musím ji najít, protože se bavím o těch pistolích, takže tohle je... Samozřejmě v těch knížkách, jak jsem zmiňoval, tak byla, všechno se natíralo štětcem, zkoušel jsem ji stříkat modely v těch 80. letech fixírkou, nevím, jestli to někdy, ale to jsem udělal asi dva pokusy a to nebylo, ta barva byla všude, jenom ne na modelu. No a pak se objevil Fábíčku článek od Václava Šorela tady, který o této stříkací pistoli a nedokážu dohledat, v jakým to bylo roce a samozřejmě tam bylo jako, jak Vašek vždycky psal, tam to vidíte v závěru, že zpráva je určena za podnik pracovníkům zahraničního obchodu, aby ji dovezli a tak dále, ale nikdy do toho roku 89 ta pistole tady na trhu nebyla. Já jsem si to takhle... A já jsem po ní hrozně toužil, protože tam byla vychválená, tak jsem po ní toužil a opravdu, o kom jsem věděl, že jede prostě do Ruska nebo tedy Sovětského svazu, tak jsem mu dával tenhle ten výstřižek složený. Říkal jsem do vesmí někde tam. No a pak jednou teda maminka tam byla na nějakým zájezdu, asi bylo to v roce, to zjistíme, to je tady napsaný. Mm-hmm. Myslím, že to byl rok 88 a vlastně přivezla tuhle tu pistoli. Takže to byl velký posun v tom, v té práci. Jo, Tajvans je teda rok výroby 87 a prodej 88. Takže od roku 88 jsem stříkal pistolí. Já vlastně taky de facto tak. Vlastně v té době tady už byly 32 od Revelu a to opravdu se mi nechtělo natírat štětcem Thunderbolta nebo Lightninga, že jo, takže to jsem vlastně všechno už stříkal. Já jsem s ní poprvé stříkal, to jsem dostal, ještě jsem teda měl Angličana, modeláře, který jsem si vyměňoval taky, to já, už ani já. Nevím, to mi dal. Když mi to dal, to mi dal jeden, už mezi náma není, právě z toho klubu plastikových modeláří, neoficiálně ze Šumperka. Nespomenu si na jméno, ale nicméně on si v té době vyměňoval s Francouzem a měl Anglána, nějak mi předal kontakt a tohle. A on mi poslal od Airfixu Heinkla 177. Jo. A já poprvé jsem stříkal tady tou pistoli Heinkla 177. Jasný. Ty fleky tam, no, že jo, a tak dále. No a tady to byla nějaká limitka tady k 70. výročí říjnové revoluce, jo, takže to tady je. No, ale ta pistole teda musím říct, že prostě fungovala. Já jsem se s tím naučil stříkat. Prostě chromovaná nádobka na barvu, svíčkem. Že měla hra, jo, to jsem teda nepoužíval, jsem to přímo do toho hrdla. Mm-hmm. Jo, a
jinak celokovová byla teda jednočinná, to znamená, že tam neustále protéká vzduch, ten se nereguloval, vlastně spouští se akorát, regulovala barva, tři trysky, jehla, stojánek byl tady, takovýhle plastový, vlastně ta krabička se zavřela, proto je tak zašpiněná od barev, protože se sem dával takhle stojánek a do toho se dávala, jo, to jsem nechal uvnitř, ale. Vlastně můžeme vyzkoušet nádobku. Jo, a ta pistole se vlastně takhle to vypadalo. Jo, takhle jsme stříkali. Takhle se pracovalo tehdy. Neuvěřitelný, 88. No, rok, modeláři. Tak. No a v ABčku vlastně potom vyšel návod, tam myslím, že tam je ta další kresba, vlastně, aby se ta pistole měla jednu vadu, že když si s ní stříkal, tak vlastně jak tam protýkal vzduch a uzavřel si tu, spustil si tu spoušť, vlastně uzavřel si přítok barvy, tak vlastně prskla, jo. Takže když si dělal nějaký přechod nebo skvrnku, tak to udělal takový prskanec. To byla opravdu jako vada, o tom se psalo už v tom článku vlastně v ABčku a tam bylo vlastně návod na zhotovení nějakého ventilu vlastně našlapnýho, tady se od Františka Kobíka Pérovka. Ale tohle to bylo už opravdu pro zkušeného soustružníka, takovýhle ventil, kterým se nejdřív vlastně uzavřel přívod vzduchu a pak se uzavřel přívod barvy, ale já jsem se naučil vlastně zakončovat uprostřed plochy nebo na papír mimo, takže jako nebyl to nějaký problém. Amatuju si teda na ten návod, teď jsi mi ho připomněl, ale nedělal, nenechával jsem si to. Takže takhle, no tak to byla vlastně první pistole, no a pak v těch 90. letech samozřejmě jsem už pak, jo, ještě zmíním, že potom se sem přivezli, vlastně oni se tam ty pistole vyráběli v Rusku dál a pamatuju si, že pak jsem si kupoval ještě jednu jako na náhradní díly a to se pak přivážel, už to nebylo v krabičce, bylo v takovým růžovým blistru jenom ve fólii, tahle ta nádobka nebyla chromová, nebyla plastová, vůbec do toho neseděla, ta pistole nešla se řídit, opravdu to bylo to tak hození do koše a to bylo to, co se tady jako potom 89. jako přivezlo, ale prostě ta kvalita šla úplně někam jinam, jo. Takže to je taková rarita, no. No a pak v těch 90. letech jsem si vlastně koupil pistoli někdy 94 nebo tak nějak. Badgera, jo. Badgera, tohle tu pistoli. Vlastně každá z těch pistolí má svůj příběh, jo. Tahle ta pistole měla příběh, že jsem ji viděl v prodejně Legato na, nevím, jestli jsi tam chodil, na Jižním městě. Ne. Petr Muzikant vlastně tam měl prodejnu z kovozávodů dnešních a vlastně tak jsem se s ním seznámil, jo, protože jsem neměl samozřejmě peníze, abych to byl tehdy jako měsíční vejplata, že jo. A promiň, kdy to bylo rok, já jsem to přesně. No nějaký 94, to jsem začínal akorát pracovat, jo. Takže mě vez potom domů, abych si vyzvednul peníze a dál, tak jsme se vlastně seznámili s Petrem, jo. Takže to má, no ale tahle ta pistole, Badger stovka, vlastně mi tak přirostla srdci, že ji fakt používám úplně nejvíc dodnes. Opravdu ta jede. Já mám takhle triplex zase. Tak všechny ty, já jsem zkoušel řadu pistolí, ale tahle ta prostě je tak jednoduchá, prostě na údržbu, na práci a já ji fakt používám těch 30 let. Dělník. Jako co jí mám, dělník. A nastříkal jsem, tak všechny ty modely jsem nastříkal. V současnosti teda používám na základ Surfacery, základní nástřik barvou, jo, ne na kamufláže, patinu a tak dále. Ale všechno jsem udělal tohletou pistoli s původní jehlou, s původní tryskou. Jo, já mám prostě, triplexe zase, no, tři mám. Takže to je, dokonce mi jednou spadla a urazil se tenhle ten kalíšek, tak jsem ho epoxidem přilepil zpátky. A co to má kvůli, jako to má trysku? A jede dál. Hele, tohle stoje, já jsem si pak v Anglii, já mám teda dvě, protože jsem si koupil pak v Anglii ještě jednu, takže mám dvě ty stovky a v jedný mám teda jemnou trysku a v druhý mám střední, jo, takže on to je nějaká 0,2-0,3 zhruba tak, jo, nebo 0,2. Je to, já se jenom přidám, nevím, ty, jo, s dovolením. No, já mám tady výroční, už taky nevím, ten triplex. No. Gábert, no, jasně, jasný. No a používáš ji do teďka? No tuhle tu minimálně mě furt hecujou ve streamu, já tam mám ve stojánu normální klasickou stříbrnou, jo, 0,25-0,35, kterou si měním. A tady mě už hodně hekrát hecovali a když se mi ukazoval, když mi něco taky nastříkám. No, ještě to můžeme vyzkoušet ten aerograf třeba, ale to už bych si asi neuměl. Ale, tohle je prostě dělník můj. Já jsem si prostě na ní tak zvyk a zkoušel jsem různý Sotar a takovýhle prostě Fengdy a všechny možný pistole a prostě
A řekni mi, kolik v té době teda stála? Ale stála nějakých, no já nevím, kolem asi 2500 nebo tak nějak, jo, ale tehdy to byly, že v roce 94 to byla prostě, to byla fakt jako měsíční výplata, no. A to je dvojčinná? Jo, ta je dvojčinná, samozřejmě, no, no, jasný, to už byly, jako jediná jednočinná, co jsem měl, tak to by, já nevím, jestli se to dneska ještě vyrábí, ty jednočinný pistole, nemám vůbec, jako já všechny ostatní, co jsem měl, tak jsou dvojčinný. No, no, takže to jsme tady u té, takže ta následovala tohle, teda po, počkej, takže to je, no, to je dobrý, já to pak, takže to je vlastně 30 let do teďka, prostě základní práce, no a potom, tak já nevím, 15, možná už je to 20 let dozadu, to vlastně má taky svůj příběh, tahle ta pistole, to je Iwata, vlastně, kterou používám do teďka. To jsme se takhle bavili hodně s Honzou, si znáš Honzu Vojtěcha, Johna Vojtěcha, to je Čech žijící v Americe, špičkový modelář, teda opravdu, který dělal fantastický modely a my jsme si hodně jako skypovali a jednou jsme prostě řešili, protože měli jsme ty badgery a říkali jsme, řešili jsme, hele, chtěl by to nějakou modernější pistoli. No a vlastně jsme objevili, že ty Iwaty v té době byly, já myslím, že pořád jsou jako jedny z nejkvalitnějších, pistolí. No a Honza právě sehnali jsme jí vlastně tuhle tu pistoli, kupovali jsme ji tehdy v Kanadě a vlastně to bylo doby, kdy se k nám snad ještě ani nedováželi, jo, takže to je opravdu už strašně, strašně dlouho. Takže to je ta pistole, myslím, že se vyrábí do teďka, je to Iwata teda HPBH označení, má regulaci vzduchu, malou nádobku, tryska je nějaká asi 0,2, jo, je poměrně jemná, jo, takže tuhle tu pistoli vlastně jaký používám opravdu téměř možná 20 let, 18-20 let a furt jede. A měnil jsi někdy třeba trysku nebo? Já myslím, že ne, že furt jedu na původní trysku, původní jehlu. Já mám dvě Iwaty a taky jsem ještě nikdy nic neměnil. A stříkám teda při stříkání, jako sundávám pravidelně tady tenhle ten difuzor, no, stříkám jako rovnou, prostě vyhovuje mi to stříkat přímo a tu používám prostě na kamufláž, přechody, jako jemný, prostě ten, i na ten jemnou, finální úplně, nástřik. I na flíčky třeba? Ne, ty většinou to mám pak jinou, že jo, takže tohle to používám prostě na kamufláž, na ten základní nástřik a taky prostě už to používám dlouho, asi u toho zůstanu. Jo, vidíš, teď mi tady píše Přema, že ten od toho Johna Vojtěcha mám to rydlo UM. No, jasně, to jsem si nespojil. A John tady byl na IDI, ne na loňský, myslím, že před loňským Milovicích, tam měl stánek, jo, a byl tam s těma rydlama, no. A to je opravdu fantastický modelář, jako to, ty modely, kdybys viděl, ty byly fakt, on vyhrávali ty Nationals v Americe s tím, jo, takže to je dobrý modelář. Nostalgie jako prase, tohle je starý, dobrý, jednočinný aerograf, tohle byla moje první pistole v půlce 90. No, měl jsem asi 3 kusy a z těch jsem udělal jeden funkční. Tak to je ono, přesně, co jsem zmiňoval, jo, to bylo tak koupit si 3 a seštelovat, ale tahle ta původní v té krabice, co jsem ukazoval, tak ta byla super, ta stříkala jako bezvadně. Píše tady třeba na tebe dotaz, taky máte nějak někde video ze stavby té AVIE BH11? Video ne, já ty děláš jenom workshopy, netočím, že jo, ty netočíš video, no, ty jenom netočím, občas jako já fotím teda jako pravidelně a vychází to v modeláři jako všechny ty moje stavby, takže to tady je. Jenom nezapomeňme, abys jako v průběhu ještě řekl, on tady je ta, tak jaký by som teda se opýtal na celý zaužívaný postup povrchové úpravy, jestli bys to tak tak jasně, tak doberem tu poslední pistoli, ne, a řekneš tomu něco. Takže to je teda Iwata. A poslední má taky svůj příběh, co asi pamatuješ, protože tu jsem koupil na burze od tebe. Ano. Nevím teda, proč jsi si zbavil, to možná mi taky řekneš, ale... já jsem to tady říkal, já jsem měl hodně pistolí. Jo, hodně pistolí, ne, že by byla špatná. Už ne, že by byla ale špatná. Ale já jsem používal říprav na takový ty flíčky, tu patinu jsem používal Hanzu, nevím teda to číslo, jako leta, a ona mi už začala blbnout a líbila se mi jako designově tahle ta pistole Infinity, tam myslím, že 0,15, že jo, tryska. Tak, tady je i přesto, ale to nepoužívám, používám to vysloveně. No já ti řeknu, ne, že právě modeláři to vědí, myslím, že je výborná, hodněkrát jsem tady testoval, je tady nějaký jeden mi půjčoval nějak tohle, doma na Moravě, když se, já vysílám jí z Moravy, tady, když se, no ale já, protože měl dvě Iwaty, Custom Micron mám a potom tu tohle. Custom Micron mám taky, jaký si máš zkušenosti?
To jsem si vlastně s tím Honzou koupil tehdy taky, my jsme si koupili já vlastně dvě pistole. Já fakt úplně na ty úplně ale ty já jen, jsem si na ní nemohl zvyknout. Ne? To je fakt jako, je to teda Mercedes mezi těma Iwatama, je prostě je luxusní, je to opravdu ta nejvyšší řada. Ale mám ji, my jsme to vlastně, to jsi mi připomněl, že na to jsem úplně zapomněl, takže mám ji doma, ale nepoužívám ji, nějak mi prostě nesedla, jo, jako tak, jak jako to prostě sedí, bývá. Ale stříkám ale, s ní, nestříkám no, s ní moc. No. Třeba s touhletou Infiniti se mi fakt stříká dobře a no a tak ta je vlastně, to je... Vlastně má taky svůj příběh, protože to, je od tebe. Jsem ji koupil na burze před rokem. No, když jsi ještě chodil na burzy, no, proč jsem tě tam na vášovky, no, na vášovky. Já víš, proč tam nechodím, no, asi to, to je no, jasný. No, no, je mi to jasný, no, protože děláš tyhle ty videa, tak už dělám to nemáš čas. Dělám tady ty streamy, není čas, no. Není čas, no. Takže, ale určitě se tam někdy dostanu a je tam možná něco natočím a hodím to třeba i právě sem do vysílání, protože vášovka je vášovka. No, takže tam má ten příběh, že ji má tady Zdeněk ode mě a je využitá, no, to jsem za to rád a já jim fakt nevyužívám, ne, že bych se na ně, ale když máš tolik pistolí, ne, jo, a teďka a už šaháš po nějakých, ty máš triplexy, máš Iwaty, máš Infinitu, byla nevyužitá. Jasný, prostě. Jasný. No, a jsem rád, našla, že přišla do dobrých rukou. No. Využívám. No, no takže to byla poslední, co tady máš. Takže to je vlastně všechno, co používám, tyhle ty tři pistole. A já než tady, jestli tady něco je, tak se můžeš zmínit klidně potom o tom vlastně ten ale dotaz. To barvení, vlastně ten postup barvení, tak jasný, Surfacer jsme probrali, že jo, základní nástřih Surfaceru, potom dám kamufláž, potom udělám základní stínování, to znamená stínování po té kamufláži, takže tam já používám tu takzvanou Wauchopovou směs, to je vlastně takový můj další takový oblíbený modelář, vlastně Chris Wauchop, já nevím, jestli ti něco říká, ne. To je Australan, najdi si to někdy na Google, ty jeho modely byly fantastické, jak už je to jako starší modelář, ale je to prostě, on má fantastickou patinu, má dělá to podobným způsobem jako Velolba, je to prostě naředěná, je to takzvaná Wauchopova směs, jsou to prostě naředěná, on tam dává, Velolba většinou používá černou naředěnou barvu, jenom opravdu řídkou, 90% ředidla. Jo, a tím a opravdu jako zašpiněnou vodu a tím prostě jedeš a děláš tam prostě flíčky podél paneláže a tím si prostě uděláš to stínování. Post shading jako a tím prostě s tím si hraješ, jo. A to ti vlastně jako vytáhne ty základní nebo rozbije ti tu základní kamufláž. A pak dáš po té kamufláži základní, pak zesvětluješ trošku té základní. Ale to nepoužívám, já to fakt jako stínuji jenom těma směsmi. Jenom těma tmavšíma. Musíš ji uděláš, no a když ji uděláš ten základ trošičku světlejší, vlastně ten základní nástřik, vlastně ty stejně musíš jako měřítkově tu barvu zesvětlit, jo. Nevemeš to přímo z té lahvičky, ale prostě trošku si ji zesvětlíš. A pak to dostínuješ tím letím, dáš lesklý lak, obtisky, zalakuješ obtisky, eventuálně doplníš patinu, no a pak tam dáváš oše přes to. Jo? Ono ti to musíš mít ten cit, aby si tam trefil takovou tu, to je hrozně důležitý, ten balans mezi tím, abys měl ten model lehce zesvětlený, protože on se ti pak těma patinovacíma procesama modelací smavuje. A taky měřítko, že na ty 2 samozřejmě víc zesvětluješ. Než... Takže to je na tom takový jako nejtěžší, protože si člověk říká, kolikrát, hele, to jsem přehnal, to je moc světlý, no a pak na to dáš všechno ty voleje, tu patinu a najednou říkáš, tak to je tak akorát. Takže to je jako... V podstatě, no a pak klasika prostě oše, ale nějak jako si s tím moc jako... Mícháš moc si oše jako sám, ne, s olejů, nebo já se nejradši máš tý, používám, já používám teda nejradši těch přípravků, je samozřejmě hodně, mraky, ale mraky. Já používám Make Production, takový ty, nevím, jestli to tady máš, takový ty trojúhelníkový lahvičky. Make Production, ty velký. Taky tam někde mám šupliku, no, ano. Je neutrálož, dark wash, mícháš pozor, to mezi není to samou. Amomik, je to Mic Production, jo. Je to, jsou to takový byla, ty... No jasně, a to bylo, ale teď to vlastně vyrábí pod původní značkou AKčko. Ano, jo, vlastně ano, oni ano, nebyli, ano. Protože Mic Production jako už v podstatě neexistuje, to byla Migova, myslím, že první firma, že jo, teď je Mic je Amo, ano, že jo, ono se tak různě, tak... Jasně, ale tady na to bacha, jo, ty lahvičky jsou úplně, já tam nechci tam šáhat. A je důležitý, na ty oše mě vyhovují opravdu ty oše akrylové, anebo kde jsou přímo jako třeba syntetické barvy, které ti zasknou a vlastně nemůžeš je už smývat. No, tam jo, z těch musíš... skleněných, ty jsou no, hodně. No, a ty, ty pak už nesundáš, že jo? No, musíš prostě, mít do tineru, do white spiritu.
Takže opravdu jako ne, a nejjednodušší je třeba i už prostě klasický prostě ředidlo a olejový barvy. Prostě ty byly, ne, ty byly prostě, s těma jsem začínal, když jsem se míchal prostě sám, že jo, umbra, ano, umbra nevím, přírodní. Přírodní, že jo, pálená prostě do ředidla. Do zapalovače, ty, no, že jo, no. To tady Marian Bums taky ukazoval právě. Takže to byl jako nejlepší, protože s nima ty ti zasnou a můžeš je druhý den je prostě setřeš, můžeš je rozmejit jako cokoliv s nima, no. No, takže slyšíte, no, jak to, no, takže voše takhle. Takže pre-shading ne. Pre-shading ne, post-shading a všechno stínuješ, vlastně stínuješ, no. No. Takže, no, a potom končíš no, a po voši. Důležitý je, jak jsem o tom mluvil, důležitý je prostě to nepřehnat, no, ale to si myslím zase takové, to není rada, to je prostě o tom, jak to kdo cítí, prostě někdo to má radši třeba ty modely trošku víc jako přepatinovaný, jo, někdo. Prostě je to o tom citu, jak se to udává. Nepatřila tady mluvit, že si v poslední době i začal zvykat na ty pastelky? Pastelky mám taky jsem s nima něco dělal, jo, ty jsou taky zajímavý, přesně tak, jo, takže taky občas používám, taky, ale není to tak, jako že bych celý ten model opastelkoval, tak to jako ne. Ohledem barev, Michal, vy jste barvy na přesný odstín, děkuji za výhru. No, něco o barvách, jestli přesný odstín. No, já tím, jak používám vlastně už, nevím už jak dlouho, já jsem, co se týče barev, tak já jsem dlouhou dobu používal opravdu, to bylo ještě v době, kdy to jsem Eduard ani nedovážel, já jsem si je vozil z Německa, vlastně už někdy před 20 lety. C-čka. No ale C-čka ne, C-čka tam nebyly, tam byly H-čka, takže já jsem leta stříkal, opravdu od toho roku 2000 jsem stříkal, měl jsem to i od Karla Pádára, který používal prostě leta, takže mi je doporučil a já jsem používal ty háčka, pak jsem Eduard začal vozit C-čkový barvy, takže jsem leta používal C-čka, používám je do teďka, občas samozřejmě mám a šáhnu po nich a v současnosti nejvíc používám ty MR Painty. Všichni říkají Mr. Paint, jo, ale ono to je MR Paint, protože to... Ono fakt to, jo? No, je to taková hříčka, protože ten majitel firmy, vlastně ten, který to vymyslel, se jmenuje René Molnár a vlastně je to zkrátka jeho jména, takže MR Paint, jo. Jako, a všichni to jako připodobňují těm Gunzům, kde bylo prostě Mr. Hobby, nebo jak se to jmenovalo. Tak, jo, ale správně, tak to bylo to, možná se podaří, domluvá mi Honza Merhal právě jako hosta. Hosta, no jasně, René je skvělý člověk, jako který ho znám vlastně od začátku a vlastně je to vlastně v podstatě jediný takový slovenský výrobce vlastně modelů. Tam není moc jako modelářských firm, jako stavebnic a tak dále z Košic. Právě, a opravdu to rozjel jako a v současnosti má v této řadě má přes 400 odstínů barev a to jsme u té otázky míchání odstínů. Vlastně on opravdu dělá asi neznám jinou firmu, která by měla takovou škálu prostě autentických odstínů, prostě odstín na maďarský letadla, na co si vzpomeneš, jo, takže naše. Vzpomeň na Model Mastery, ty dělali teda všechny, že? Taky. No dělali, ale určitě ne, to co dělalo, ne, to má víc a opravdu jako speciálky, takže... Takže no, já jsem si na to, ty barvy jsou, že jo, to už si tady asi ukazoval, že jo, jsou naředěný přímo na stříkání. Teď nevím, jestli do toho ještě dává tu kuličku na míchání, jestli tam můžeš jako přihodit. Myslím si, že tam kuličky furt jsou. Pořád jsou, takže se zamítají. Lahvičky se různě měnily, že jo. Naleje se to do pistole a stříká se a mě i to naředění vyhovuje, to tak akorát, aby ta barva prostě kryla, ale byla, nemusíš dávat 20 vrstev, jo, prostě. Je to tak akorát, no. Takže... Od Martina je tady prosba, prosím podpis na stavebnici od pana doktora. Jasný, vyrobíme. Jo, jestli chceš Honzo i ty, když tak napiš, tak se ti tam... Aby jsme mu to neskazili. Aby jsme mu to neskazili, tu krabičku, ale no. jestli bys chtěl taky využít toho, že tady je Zdenek, tak ti to taky podepíše. Mr. Paint barvách kuličky nejsou, takže nejsou. Nejsou, tady. Já si myslím, že kvůli hmot, tam šlo o to, že se to posílalo třeba do celého světa, opravdu ty barvy a na tom to poznáš i v těch časopisech, protože jsou různé značky, hodně ty španělské firmy, prostě inzerují celostránkový, že jsou to ty nejlepší, prostě čtvrtá, pátá generace, já nevím co všechno, že jo, ale pak ty barvy vyzkoušíš a vlastně skončíš toho a v těch stavbách, když čteš ty zahraniční časopisy,
tak spousta lidí právě používá ty Mr. Painty a, to jo. A ty kuličky tam nejsou z toho důvodu, to na to jsem se ptal, že ono samozřejmě, když pak máš obrovský balík do Ameriky, tak prostě ty kuličky tam jsou, prostě jsou to, musí platit jako víc, je to další, je to zátěž. No, takže, bohužel se pro dnešek musím rozloučit, pánové a dámy, děkuji panu doktorovi za mnoho podnětných rad a návodů, přeji všem mnoho úspěchu dokončených modelů. Přema. No, takže my jsme se teďka přes tu airbrush techniku, kterou Zdenek používá, viděli jste jeho vercajk, náčiníčko, hlavně to nejdůležitější, zdá se říct, což jsou airbrushe, tak se dostáváme vlastně k ukázce, k tvé ukázce. A ty jsi ukázku, se, já jsem... Týká se to teda o 3D tisku a opracování. Jak pracovat, no. Jako pro mě, že byly takový milníky v té modelařiny, ty by se daly jako vyjmenovat, ale myslím si, že takovým mezníkem bylo vlastně použití 3D tisku pro modelářský. To je určitě jako revoluce v tomhletom oboru. Jo, ta samozřejmě ta metoda 3D tisku se dostávala té modelařiny už řadu let, kdy se vlastně v tom, dřív se ty mástry, a já jsem sám třeba v 90. letech třeba první mástry pro IRS, jsem vyráběl já, že jo, nějaký čas, takže vím, co to je za práci a prostě všechno se dělalo rukama, ale dneska už se delší dobu vlastně všechno kreslí tom 3Dčku a pak se to odlejvalo. Ano, a teď se přešlo vlastně poslední klasickým ukázkou je firma Eduard vlastně, která v podstatě nahradila odlejvání, nahradila 3D tiskem a já jsem z toho nadšený, protože ta práce ve srovnání s těma rezinama je úplně jiná. Nemáš takový prach kolem. Přesně, prach. Smrad taky teda upřímně, ale tak nejsou ty špalky těch nálitků, který si musel prostě řezat, brousit a tak dále. Jo, takže ta práce je mnohem jako přímější. Pomalu vždycky takový z tohoto broušení to vypadalo. A hlavně i ta přesnost. Vlastně první výtisk je úplně stejný jako 150. Není tam to smršťování té hmoty, jo, takže i ta přesnost je a ty tiskárny se neustále zdokonalují, to vidí, že prostě rok od roku jsou detailnější, ty materiály jsou lepší, jo, dřív tam byly vidět ten raster toho tisku, to dneska tam už prakticky nenajdeš, jo, takže myslím, že to je opravdu, strašně bych se to chtěl jako i osobně jako naučit konstruovat, tomu se mám i ten program, ale prostě chce to čas, který nemám, abych si mohl něco jako zkonstruovat sám. Řešili jsme tady 3D printy Eduardy, zrovna teďka z těch posledních, který jsem vlastně i dostal vlastně tady na ukázky a tak dále do soutěží. Jestli tam právě viděl, já jsem to tady teda dával ten raster. Dával hodně blízko, ale neviděl. A jsem to potom nenastříkaný, pak nastříkaný. Někdy tam třeba něco, nějaký náznak vidět, ale když to přestříkáš, tak někdo já tady mám, já jsem taky zaž, tak se na tom ukážem, taky tam mám, tady mám pár sad. No, určitě. Jo, na jeden z posledních modelů 109 Kčko, tady jsem vzal sady. Ano. Tady je kompletní teda 3D tiské kokpit, jo, tady je komplet jako z 3D tisku. No, já co máš tady, ty? Já mám tady zrovna G6 kokpit, 3D tisku, bude, ale jenom jsem to chtěl, podobný, jenom jsem to chtěl tady ukázat, že jsem to stříkal tady právě už radom 66 a tam ukazoval jsem to tady na kameru, jestli to tam je vidět nebo není, jo. Co já to říkám? Hele, lehký náznak, jo, ale opravdu to jako není, opravdu se na to soustředíš, ale to je opravdu, když jako to hledáš, tak tam něco lehonce najdeš, ale prakticky to zmizí po tom nástřiku. Já myslím, že kdyby si na to dal ještě dvě vrstvy té barvy, tak ti to zmizí úplně, Tady vám se podívám. Ne, ale tady je to úplně v pohodě. No. A dobrý. Máš, jo? A tady máš vlastně Tajvanské káčko, to se můžeme podívat, vlastně kokpit. Jo. Takže taky, tady by byl normálně velký nálitek, který byste museli, museli složitě brousit. Ano, jo? Tady tak. Se to vlastně jenom odláme. Tam, kde nehrozí nějaký vlastně vyštípnutí něčeho, tak to vlastně stačí v podstatě odlámat prstama, nebo si jo, takže klidně si to můžeme odlámu, jo, takže tam, kde nehrozí nějaký poškození, jo, takže. Jo, a jinak si pak
pomůžete normálně tam, kam se nedostanete. V podstatě stačí jenom to postupně takhle dostat pryč. Když jsem mu takhle nějak podobně ukazoval, no, ve streamu. A pak se dostaneme teda jednomu speciálně. Takže takhle znovu pak stačí jenom začistit. Takže tady vlastně během pár sekund vlastně máš připravený díl a dřív by tam byl prostě velký halitek, se kterým kolikrát se mi stalo, že to odřezával, pak se zaříz do podlahy. Hodně bordelů. Takže jo. Takže tady s tímhletím, s tím je. No a jinak, co já jsem tady chtěl ukázat, tak je ten ultrazvukový nůž. Já už jsem to občas předváděl, to je vlastně věc, která se tady dá sehnat už asi 5 let, už vlastně před covidem. Mm-hmm. A je to, já jsem ho poprvé zaregistroval na Bodelfestu Šumperu. Tak, tam jsem to vlastně předváděl, jo. Takže Taiwan je vlastně generátor, je to na bázi, ultrazvukových kmitů, který rozkmitávají potom čepelku a vlastně tam je tam šílený číslo, já teď z hlavy nevím, ale nějaký 60 tisíc kmitů za sekundu, prostě je to nějaký prostě nepředstavitelný pro mě číslo. A tím vlastně, jak se rozkmitá ta čepelka, tak vlastně řeže, aniž by člověk musel vyvíjet nějaký velký tlak, jo. Takže je to ideální právě na reziny, 3D tisky. Ty už jsi s tím vlastně dělal i reziny asi předtím, že jo, když ještě nebyly 3D printy. Takže samozřejmě já to třeba v případě těch 3D printů, co jde oddělit třeba na hrubo, jak můžete, nemusíte používat, dá se použít normální skalpel, ale potom, když jsou prostě věci, který zasahují třeba podvozky, kde jsou hadičky a různý a hrozí opravdu, že se to poškodí, tak vlastně používám tady tenhle ten nůž. Jo. Uh-huh. Takže klasicky se to jo, musím zapnout tady. Takhle. Uh-huh. Jo, zapneme. Vlastně ta čepel se kmitá, jo, to nevidíš vůbec, samozřejmě. No. Jo. Počkej, pojď trošku ještě blíž, já tady dám detail. Tak, to si sám nasměruji na tu kameru, ano. Jo. Pak vlastně jenom přiložíš vlastně a ona ti to, aniž by si tlačil, tak si jedeš a takhle si to prostě odřízneš, jo. Takže takhle můžeš naprosto jako si s tím řezat, můžeš s tím krájet takhle. Ano. Jo, bez nějakého většího tlaku. Takže se nemůže ti stát, že si zařízneš ten nůž nějaký, že ti sjede nůž a zařízneš si ho do prstu, což se třeba řístávalo, jo. Takže no, tímhle tím je to naprosto bezpečnější. Není žádnej ten prach, že jo, z toho broušení, řezání. Můžeš si to zkusit jenom? Já jsem to fakt nikdy nevzkoušel. Nebo Taiwan si vem, Taiwan máš třeba takový, no nebo... Čekej jenom takhle. No, na čemkoliv, tak si zkus tady ty podpěry odpálit třeba. To vůbec nic, já nic neslyším, že by se něco vrtilo. Nic. Ty brďo, to je super. No. Můžu? Jo, jasně, no. To fakt nejde vůbec? Ne, musíš takové chvíli, no. No, jasně. To, ale netlačit, jenom tak. No, úplně. To vůbec nejde nic. Takže 3D tisky, pak když si vemeš třeba tadyhle, ten motor je podle mě ještě odlejvaný. Ano. Takže tadyhle, když si vemeš třeba tadyhle ty motorový kryty, že jo, tak ty jsou podle mě ještě odlejvaný. Jasně, toho, ty jsou. Jo, takže to je prostě vidět. Jo, takže taky prostě si to... Tyvrně, no. Ono se zdá jako, že by to nic nedělalo z začátku, no, že? No. Ale krásně to. Takže takhle si to odřízneš a čisto. Ideálně je to právě tam, kde prostě hrozí nějaké poškození, nebo kam se nemůžeš dostat, že jo. Hezky. Tam prostě si to takhle... Normálně. No, tak tohle to byla rychlovka, takže, to bych normálně dělal žiletkovou pilkou, že jo. Jo, takže si to takhle oddělíš, no takže když si vemeš třeba, já nevím, 3 krabičky těch doplňků vlastně na ten model, takže to já si vždycky jako vemu, všechno si to, dáš si to a během 10 minut máš hotovo, máš prostě očištěno. Pak už jenom jemně. Pak už jemně to třeba dobrousíš, nebo někde si to, ale tam jde o to oddělení, jo, takže to máš, no, a ono pak i ten, opravdu i ten, když vidíš ten, jo, tam můžeš prostě tím opravdu jako krájíš, oni mají v té reklamě, jo, že to je,
jako že to řeže jako máslo, jo, tak opravdu no to je jako vidět, si to, jo, no. To prostě takhle si můžeš prostě tvarovat, jo, co potřebuješ. Jo, takže jako i prostě oblouk, oblouky, krásně. A hlavně ta špička je tam je takové, je k tomu spousta periférií. Já teda používám nejčastěji tohle z toho. Jo, to je klasický, no. Klasický, jo, taková mm-hmm. klasická do špičky, tím vlastně na to řezání, ale pak jsou různý tvary, prostě jsou pilky, jo, dlátka, jo, prostě je tam spousta jako, mm-hmm, jako mm-hmm. dalších periférií. Kde to můžou modeláři sehnat teda? Ale tohle to sem dováží firma Anetra, mm-hmm. jo, Anetra, takže na jejich stránkách Vláďa Jereš vlastně odváží se, myslím, že firmu AMK, takže určitě má i na těch akcích má stánky, ale Anetra, když si dáte stránky firmy Anetra, tak Anetra jenom stačí. Anetra, a myslím, že teď nevím, jestli jsou dvě, ne, nebo zkusíme. Bych. To asi nebude ono, možná dvě, ne, no. Anetra. Tamhle píše jmen modelář Anetra s jedním, no, ale zkus dvě nadát, no. Je to ono? Modely, zkus to leto, no, zkus to. Je to ono? Jo, to je ono, Anetra dvě. Tak jim to tam dáme. No, jasný. Takhle to tady vidíte. Tak. Takže tady, a pak je ceník, jo, řekněme. Ale nevím, jestli to tady je, ale určitě, když zavoláte, nebo tam je kontakt, jo, tak tam by měl být někde kontakt. A tak hlavně tady, že jo, jsme měli, ale tady není přímo. Kde zakoupit ještě dej. Kde zakoupit. Tak pravo. Ano. Tam jsou, tohle jsou Slovensko. No vidíš, tak. No a každopádně tady by se měli modeláři asi dopátrat. No a nejlepší je, dáme tam, já seženu mail, když tak přímo mm-hmm. na něj, a mm-hmm, když tak bude nejlepší, někdo zájem, tak to. Já to tady potom klidně možná to je na nějakým jiným odkazu, já teď opravdu jako no, nedokážu, tady asi nebudeme hledat, ale. No, ale, no. Takže, no a cena? Cena je, nevím, jak je to aktuálně, protože já už ho mám poměrně dlouho, ale bylo to kolem, není to nic jako levného, ale stálo to asi kolem 13 tisíc, takže není to jako, no, jen to opravdu jako, to ale ušetří to práci a je to opravdu, si myslím, pro lidi, kteří pracují s tím 3D tiskem, jako pokud stavíš jenom modely ze stavebnice, prostě plastový, nepoužíváš minimálně ty doplňky, tak je to opravdu jako drahá hračka, ale pro ty, jako, který pracují prostě s rezinem 3D tiskem. Koukám, že tady jsou dvě polohy, normálně. Jo, tam je, to znamená to větší, jakoby, větší výkon. Tak. Jo, takže. Co tady máme? A nebo je to dobrý, jako mají to hodně firmy třeba prostě, který vyrábějí ty 3D ty doplňky, že jo, protože ty hodně s tím pracují, takže tam se to určitě jako vyplatí pro ně, no. Takže ten druhý výherce taky chce podpis. Jasný. Krabička aspoň bude památka a nevyhodí se, přesně. Také už se musím loučit, tak další hlub. Tiež používám výhradně Mr. Paint, bomba farby, já na město guličky dávám malou samoresku do dreva, je těžší a podle mě svým tvarom lepší, přemější barvu. Malou samoresku, to je asi šroub, ne? No, ano, samořezný šroub. Jasně, no. Jasně. Zdraví mistry a ostatní pacienty plastikového modelářství. Taky tě zdravíme. Cenu jsme říkali, no, že? Ano, říkali jsme. Ten už je zpravený, kdyby to nebylo tak šíleně drahý. Tady někdo píše, cena je cca 9. Aha, tady. 9 tisíc, tak opravdu nevím, jako, jak je to možný, tak Zdeněk má minimálně 5 let, já vím, že poprvé. Když to vlastně začínalo, takže. Ty jsi na druhém ročníku Modelfestu Šumperku před covidem už ho měl. To bylo před covidem, no. Já si myslím, že mám tak nějaký rok 2019, no 5 let, jako určitě. No. Jsou nějaké požadavky na údržbu toho ultrazvukového nože? Jsou, určitě jako čištění je důležitý, jo, tam vlastně se dá, tam je vlastně na imbus, tam je taková hlavice, kotva, mm-hmm. a tu je potřeba čistit, jo, protože tam se vlastně dělají takový, jako napaluje se, takže to je dobrý, nutný jako pravidelně čistit, aby mm-hmm. se tam neudělala vrstva, jo, pak by fungovalo, mm-hmm. nefungoval tak, jak má. Tak, co tady máme dál? Já si počkám na reakci, až se řekne cena. Prostě Axman. No jo, až se řekne cena, no. Já místo kuličky používám rybářské olivené bročky. No.
Já používám, já mám, co já teda používám, tak opravdu jako lužiskový kuličky, jako nerezový, ty se mi prostě osvědčily nejvíc. Nerezový, no. No, a myslím, že já mám otákáčka, je tam sklenička, je tam taky, asi 200 kuliček, mám, že jo, za, mám, a ty vydržej jako léta, přesně no. Tak, jo, a tam hodíš jednu kuličku a úplně to stačí. Tak Michal Hradecký u Artura prodává i ty skleněný, no. Skleněný taky se dají použít. Někdo je používá kvůli tomu, že některý znehodnocují od stín barvy. Ale jenom ne u všech výrobců barev teda, jako samozřejmě. Jo, taky jsem to slyšel. Jenom některý, a ještě některý od stín navíc. No. A problém je někdy u akrylové jako vodovek, jo, vodovek, že prostě opravdu jako, že oni reznou, že? A ta resty to právě znehodnotí, no. Takže. Ano, cena tady 9000 je za nuž od Prozen výrobce, určitě tiskáren. Jako, no, tak určitě. Tak furt je 9000 méně než 13, když to kupoval Zdenek ve své době, že jo? Nebo v té době. Asi jako těch výrobců je víc, takže to je spíš jenom ukázka to, co existuje a co je možnost. No. Já vůbec nevím, kolik hodin ty máš tady, já víš, tam mouřil. 2 hodiny. Máte teda ještě, že samozřejmě blíží se vám závěr, ale samozřejmě řekli jsme na začátku, že se nebráníme, pokud budete mít ještě nějaký dotazy, já bych toho využil, být váma. Jasně, určitě. Čas není striktně daný. Není jo, daný, můžeme povídat, klidně můžem ještě, povídat když budete mít zájem. Tamhle se někdo ptá, příští zastávka Mošoň, určitě, tam se určitě chystám. To je Honza Merhaut. Honzo Merhauta znáš, ne, v autaře. Honza Merhaut je Hans 77. No, jasně. Jo, aha, tak to ani nevím. Tak no, tak zdravím Honzu, no, jasně, Honzu znám. No. No, tak to jo, možná se určitě uvidíme. A mi říkáš, že vy máte na sebe štěstí na workshopy, že většinou jo, vždycky, jo, spolu. Většinou potom v Šumperku jsme byli, no, v Šumperku jsme byli, jasný. Kolegové, nějaké ticho, probíhá resuscitace v našich dílnách. Takže ptejte se Zdenka, co ještě chcete vědět, co se týká, jak dělá, co dělá, proč to dělá, protože nejseš tady naposledy. No tak, nemusím. Já si myslím, když budeš štít, tak nikdy jo, se zastane. Co já určitě, já hlavně modeláři. Modeláři, no. Pepa říkal taky, že přijde, vlastně každý, kdo tady byl. Klidně můžeme udělat nějaký retro pořád, když se tak hrabu v těch starých modelech, tak klidně. Můžem si říct, co se tehdy... Co to můžeme udělat dělalo, přímo téma vlastně, jednoho toho večera, no, jenom jasný, retro, to bude super. No já mezi tím jenom stejně tady ještě, jak to dělám vždycky na konec. Každý přepočítá, jestli má na ten nůž, no jasně. No, to je jasný, no v dnešní době. Já si myslím, že bys klidně mohl tady, abych ti tohle, si to někde skovej, abys, jo. Že by hodil, že bys tady hodil ty autogramy. Určitě. Takže tohle to je, počkej, já ti dám asi Centrofix nějaký. Asi jo, fixko bude nejlepší. Teď ještě teda, já bych teda se přimloval, abys to dal přímo na tu zne ze zadu. Jo, no jasný, Tajvan to dáme k tomu. Přímo, takže tohle to je jo, pro Martina Mígla. Ano. A to je pro Honzu. Tak, díky. Tak, co tady máme ještě? Co nám přibylo? Zdravím pana doktora, prosím, jak realizuje krytky na kytech z lepící folie? Plotr? Martin Mígl si plotr nemám, takže ruční práce. Mm. Skalpel, nebo šablonky, leptaný šablonky, tak podle toho. Pokud je dělám tím způsobem, ty krytky se dají dělat různýma způsoby, používám různý způsoby a pokud je to ta samolepící folie, tak si vyříznu podle šablonky. Mhm, z té folie, jasně. Ty no, šablonky, říkám, jak Eduard dělal, že jo, ty... Jo, podle no, toho no, třeba, ty no, jasně. Model, jinak, poktr, no, pojdej. No, jinak, jak jsem se bavil o tom tisku, že bych se chtěl naučit jako konstruovat ten 3D tisk, že
mám prostě kamarády, kteří to zvládají a jsou tím nadšený, opravdu tomu jako propadli. Už, ale jak jsem měl já jsem schopnej třeba, to samozřejmě umím jako léta, no. To mě kdysi naučil Karel Pádár, ještě vlastně namalovat si lepty, obtisky, jasně, masky a tak dále. V tom 2Dčku jako to není, ona, není problém. Ona, je nějaký freeware, ale mluvil o tom, že já to... Já v Corelu normálně. V Corelu. David Damek, jak jsem ho měl ve streamu, on to dělá trochu v jiným a ten je jako taky, nemusíš ho platit ten program, tak jak se jmenuje. Ale v tom To je celkem jednoduchý se naučit, jo? Ale ten 3D tisk prostě to je asi do důchodu. No. Další tam dotaz. Je dopíše něco o důchodu. Model, po kterém nejvíc stůžíš? Hele, čekej. Model, po kterém nejvíc stůžím? Marcel Raptor. To je otázka, to je těžký. Tak určitě, no. To je těžký. Je to těžký, to no. Přemýšlej, já ti dám další. Já nevím, no, z těch současných nebo moderních v podstatě, jako co taky člověk už nemůže kupovat všechno, takže opravdu si vybírám a to, co mě prostě zaujme, taky ty modely už opravdu si striktně vybírám, jo, co má nějakou kvalitu a tak. No možná on to myslel tak, že třeba by si chtěl jako něco mít, co není... Tak řeknu to, čem teď můžem. Jak si dělám tu retro kolekci, tak v podstatě mám téměř všechny modely od směru, včetně těch starých, ale tam mi chybí nějaký ty auta, jak dělali třeba motorka Suzuki, který přebalovali. Ten model jsem nikdy neviděl, to bylo vlastně v kooperaci. Pamatuju, jestli tam byla Fábičku, byla monografie, bylo to Suzuki, dělal to Heller. Heller, ale v těch 70. letech prostě ty výlisky dal směru a vyšlo to ve směrácký krabici. Já ten model nikdy viděl, jsem akorát na obrázku. Honza Merhauta, nemáš? Takže, to asi ne. Jo, a nějaký kanon Napoleon a takovýhle. Takže to je takový, nad čem teďko já jako... Sběratelsky. No a model... Postavit možná něco, co ještě nikdo nedělá, ne? Já chtěl bych zohysit ti něco na to. Já nevím, jako který... Typ jako ono fakt už se to dělá teda mraky, no. Tam mě spíše třeba pak pro mě zklamání, když nějaká firma udělá model a neudělá tak, jak by měl vypadat, tak to je, teď mám trošku, se těším a mám trošku jako obavy, třeba má být nový Liberátor, že mám doma rozdělaný už asi 20 let Liberátor od monogramu, na kterým jsem teda skončil, říkal jsem si, on to někdo udělá, přeril jsem jedno křídlo, jo, a řekl jsem si, on to někdo zanedlouho udělá, trvalo to asi 20 let, ale teď ho má vydat Hobby Boss a mám trošku strach po tom, co předvedli v té 32, jako jo. Jak to se s tím popasujou v té čtvrtce, no, takže... Mám ještě dotaz k té AVI BH11. Nepamatujete si, v kterém čísle modeláře je popis stavby od Zdeňka Šebesty? No, to bylo, určitě tu AVI jsem dokončil loni, jsem ji dělal, takže ročník 23. A já bych to tak typoval bych to někdy před prázdninama, no, pátý, šestý číslo, tak nějak loni, 23. Protože v 9 byl bloh, myslím, tam byl po prázdninách byl bloh 151, ta AVI byla někdy, tu jsem dokončil na jaře, takže by měla být někdy pátým nebo šestým číslem. Já si to vybavuju, ta 151 bloh byl od koho? Bloh byl Doravings. Doravings. Já ho tady měl. S kačerem, na kterým lítali naši piloti. Legolem se ptal, nebo říkal, obdivuju preciznost vašich modelů, kabeláže a hadice jsou komplet vyráběné drátek po drátku? No, tak většinou jo. Většinou to jinak nejde, no, drátek po drátku, no, tam používám olověný, cínový, olověný jsou takový jako trošku blátivý, že jo, takže tam, kde máš to, ten cín je lepší jako natvarování a na tvarovou stálost. A nebo měděný potom, měděný. No, měděný. Ty už no, jsou samozřejmě víc. Jsou jako, no, ty se hodně vracejí už, jo, jako no, když se tvarují. Zase, když chceš, aby drželi tvár a nehlo se s tím, tak samozřejmě ty měděný jsou taky dobrý. Taky no, dobrý, no. Já to mám rychlý. Co? Jedna třetina důchodu. Jo, to počítání, to no, asi počítání. Používáte taky páj? To je docela vysoký důchod. To je docela vysoký. To tady profláknul, Vášo. No. Používáte taky pájení? Ne. Taky to byla jedna věcí, která by mě zajímala, ale zase to pájení je dobrý na techniku. Tam jsou opravdu prostě jsou velký celky, které musíš nějakým způsobem pospojovat, ale v
těch letadlech, tam se to prostě, není tam proto takový využití, jako neměl jsem, byly partie někdy, kdy jsem si říkal, to by stálo za to prostě spájet, ale nakonec jsem stejně sáhnul prostě po lepidle a klasice, no. Stejně tak jako můj pokus o 3D konstrukci jsem právě dělal Spitfire a tam jsem si říkal takovou jako anténku jako pod křídlem, co byla, to je vlastně jednoduchý tvar, takový zužující se prostě tyčka. No, jasně. No a prostě v tom programu jsem se s tím mořil asi 2 hodiny a pak jsem to zavřel a šel jsem to vystrouhat prostě normálně z plastu, takže. Čím leštíš průhledný díly? Leštím průhledný díly, v podstatě... Pastama tam je hodským. Někdy jo, někdy... Zubní pasty se používaly dřív ještě. To dřív, samozřejmě, no. Tamiácký pasty nejsou vůbec špatný, takže tímhle tím, když je to potřeba, ale ono je to... Nemáte zubní ale pastu, ono to no? Je, ono, no, tím jsme to dělali dřív. Dělali dřív. No, jasně. A záleží na kabince, jo, s některou kabinkou není potřeba dělat nic, jo, některá je potřeba leštit, někdy i třeba namáčím, jestli si pamatuješ ten Future, vlastně takový ten, toto vlastně si namočil. Já ho mám ještě, ono to nedalo se tady koupit, já jsem si to nechal dovíst. Ono se to už nevyrábí, nebo možná to je pod nějakou jinou z Ameriky. No a to mi tehdy přivez vlastně, nebo poslal ten John Wojtěch, vlastně o tom jsme se bavili, takže já jsem ho měl už někdy před těma 20 lety a tam, když potřebuješ opravdu jako kabinku, jak to do toho namočíš to a vlastně si ti dovez celou tu lahev. No, tak já jsem to zkříž. Samozřejmě rozvel kamarádům. Já taky, já jsem dostal s křížem krážem od pana Šámala, no. Nějaký zbytek, no. Takže to je dobrá věc. On se tím dal stříkat, i z svýho času jsem s tím Futurem stříkal i jako lesklý lák, jako podloktisky, jo. Jasně. To se dalo dělat i. Jak stříkáš přechody kamuflážních polí, musím se napít. Jasný. Většinou stříkám od ruky, záleží, když jsou to ostrý přechody, jako které byly v reále stříkaný přes šablonu, tak samozřejmě si udělám šablonu, ale když jsou to měkký přechody, tak všechno stříkám od ruky. Jo, většinou si to, ani si to nějak nepředkresluju tuškou, vemu si ten tvar. Třeba ta Avia, co tam teď je za mnou, tak tam měla ostrý přechody, že jo, to bylo přes šablony dělaný, takže a jinak to jsou klasický jo? A jinak freehand, přesně Dobrý večer, co teď stavíte a jaký model by byla výzva? No. Teď stavím, teď tam mám 2 modely rozdělaný, teď tam dělám na valu od Infinity, firma Infinity, to je 2/32. Vlastně to dělá Jirka Hodán, že jo, firma HPA. Ano. Takže to je stříkaný model, to je 2/32, tak na tom pracuju. A druhý model, tak jsem se, protože jak jsem dělal ty poslední model, byla tam Mi-24, teď byl o tom článek modeláři, tak vlastně tam mě nadchly ty pozitivní nýty od Eduardu, to je opravdu jako... Mám je tady, budu je ukazovat, jak jsi s nima dělal, já je teda ještě neskoušel. To je úžasný produkt, já jsem z toho byl teda úplně nadšený. Mě je teďka poskytl právě na test, zrovna z okolností dneska tady byl. To ti pár, když tak řeknu typy, jak s tím pracovat, ale já jsem s tím opravdu byl nadšený, protože ten výsledek je prostě dokonalej. A mluvil jsem i s tím autorem, který to přímo překresloval ze skutečný 24, takže oni jsou opravdu ani velký, ani malý, jsou přesně tak, jak přesně mají být. Přesně jsou dvě měřítka, nebo dělají na 2/32? Ne. Jenom na zvězdu ve čtvrtce, ten model je v podstatě na to připraven, protože na té zvězdě není nic na povrchu, no. Takže nemusíš nic jako tmelit, brousit, jo, prostě dáš to tam. A dělají jednořady, dvouřady, třiřady dělají. No ne, a tohle to je třeba to je přímo sada na Mi-24, tam to dáváš ve velkých polích. Oni jo. Mají i přímo na ten model jasně, už toho, to já ne, já mám jenom ty řady. Tak tím bych jako nechtěl úplně jako nejtovat celý model po těch řadách, ale nějaký třeba Messerschmitt, no takže to mě jako nadchlo. Ale lepší než třeba HGV? Hele, srovnaj HGV, každý má něco, ale to jsou opravdu jako 3D nejty, že jsou to opravdu jako půlkulatý, že jsou opravdu půlkulatý a jsou výrazný, jo. Takže to je opravdu ideální na ty vrtulníky, nebo tam, kde opravdu byly v reále půlkulatý. Říkal jsem i třeba Eduardum, prostě Dauntless, jo, Dauntless je prostě
celý těmahle těma nejtama onejtovaný, jo, takže tam prostě bylo, to byla jako parádní sada. Tam, kde to bylo zabrušovaný, třeba sada těch nejtů na Lightninga třeba už ztrácí trošku jako smysl, jo, takže opravdu to je tam, kde opravdu byly hrubě onejtovaný. No a to je, tomu jsem se dostal jako obloukem k tomu, co stavím, tak jsem se pustil teď, měl to premiéru teda na eDay, ta SU25, ty hrábě, ty byly právě takhle pronejtovaný a dělají právě sadu na tu SU25, tak se těším, až je tam budu zase tam fláknu na ten model. A to se dává jako obtisk a nesloupí se, to je to tak? Ale má to, jo, samozřejmě, no, nesloupává, protože to je natištěný na laku, takže ty to vlastně vezmeš ten proušek, na surf to dáš, já teda na ten surf ještě stříknu vrstvičku jako leskvýho laku, jo, aby to opravdu jako pořádně přilnul, aby si zvýšil tu přilnavost. Tam je důležitý, protože ten lak tam zůstane, tak aby opravdu zmizel. Takže dám surf a vemu lehkou vrstvu laku. Nepoužívám žádný, ten lak je tenoučkej, takže nepoužívám žádný nějaký, hlavně nesmíš nějaký ty usazovací přípravky, protože oni pak ty obtisky, takže ten lak smršťujou a on si pak dostanou doplněný polohy, než chceš. Jo? Takže opravdu jenom namočit a dát to jako klasický. Já to budu předvádět, chystám se na to, no, právě v některým stům. Přestříkáš surfem a už pak barbou jedeš na to. Takže to jako to je jedna z věcí, která mě opravdu jako loni teda nadchla, novinka teďka, no. Opravdu ten vzhled je perfektní, no. To jsem říkal, jako proběhá stavba takového otvoreného modelu, dajme tomu toho korzára, co je teďka za náma. Co je za zajžavámi v obrázcích, no. Korzár, no, to už je taky hodně starý model, to je, myslím, že tam je, no, to už je taky 32, no, to je jako jich možná 10 let už a to byl model od Tamiya, jako musím říct, že Tamiya je prostě je špička v tomhletom oboru, co se týče jako spasování dílů, ty 32 od nich byly nádherný, ty byly prostě to byly nejdokonalejší modely, co jsou, hlavně tam prostě všechno padlo naprosto přesně promyšleně. Takže i když třeba ty čtvrtky, co dělá třeba Tamiya, se mi daleko víc jako líbí modely třeba od Eduardu, jo, jsou daleko jako detailnější, jako líp jako zpracovaný, jo, ale mají něco onejtovaný, což třeba ta Tamiya nedělá, takže, ale ten korzár byl nádherný a jak probíhala ta stavba byla, to jsem si fakt vysleně užíval, protože tam se člověk mohl jenom věnovat těm detailům a těm pracem navíc, ale s tím modelem nebyl absolutně žádný problém. Rada pre začátečníkov, koľko čas strávíte pri modelování, modelujte večer alebo počas dňa, keď máte volno, ako to? Čím dál míň, tak samozřejmě člověk věnuje dětem taky, takže ono to je prostě, je to po částech, když má člověk chvilku, ale opravdu není to tak, že bych přišel, to povolání, který dělám, je fakt jako náročný, jak fyzicky, tak psychicky a člověk někdy jako toho má už dost, jako, takže když mě baví práce s těma rukama, tak jako, není to, že bych jako doma seděl po práci jako 5 hodin a modelářil, to určitě ne. Jo, když to moje příležitost, tak si sednu a třeba někdy dělám třeba 4 hodiny, někdy hodinu. Jo. No, hodně třeba to udělám jako třeba po noční službě, když to jde a mám jakoby volný den, tak jako když nespím, nebo se mi stejně většinou nechce spát a jsem sám doma, takže právě toho udělám, jo, tak právě tam udělám, že takový to stříkání a prostě máš i ven tam třeba stříkací box ven, ale stříkám, já teda nejradši stříkám modely teda venku, jo, když je počasí, tak jako stříkací box mám taky jako leta, nepoužívám ho, já stříkám, snažím se stříkat jako venku na terase, prostě si vytáhnu hadici a to jako je nejlepší, no, když máš čerstvý vzduch a když je hezky venku, světlo přírodní, přesně tak. Jo, ještě se ptal ten samý Branislav, jednak na toho korzára, pak co za náma chodí ta F-16. F-16, no, tak to byla taková, jako to bylo taky jako náročnější práce, protože byla hodně rozkrytovaná, takže taky, ale je to taky model od Tamiya, takže základní model je pohra, ne, to byla čtvrtka. Doplňky. Doplňky, tam byly hodně doplňky od Black Dogu, tam vlastně celá ta přední část vlastně byla rezinová, vlastně s těma otevřenýma sekcema, který jsem napasovával na ten model, takže a bylo tam hodně úprav, hodně práce, no. To bylo něco podobné jako ta Mi-24, myslím, že tam taky nějak běhá. Jaký elektrický přístroje používáte nejčastěji při stavbě, kromě toho nože?
elektrický přístroje. Hmm. Tak asi vrtačku, já většinou, nějakou mini vrtačku, ale většinou používám teda jako na, na akumulátor, jo, dobíjecí a takový. Dneska jsou takový různý tušky, které mají docela dobrý výkon a dáš si tam do toho frézky a můžeš, anebo pak od Proxona, je prostě klasický, třeba ta volebná hřídel a různý frézky a tak. Ten program na ten 3D tisk může být klidně AutoCAD či Invertor 3D, tam jde pouze o to, zda ten program myslím, že funkce převést to, co narysujete do formátu. Je to myslím to v čem ale Rino, myslím, že to je no, to co tam mám. No, který dokáže přečíst ta tiskárna, jasně. Je. Pane doktore, na Spita od Kotáre ve 2.30 se nechystáte? Hezká otázka. Teď jsem viděl, že nemám ho a mě ten model nechal trošku jako chladným. No. Ten samozřejmě stavím taky 2/30, že jo, čtvrtky, to takže 2/30 mě zajímají. V těch 2/30 už jsem si to jako, aby ten okruh nebyl. Ve čtvrtkách mě v podstatě baví všechny období, všechny ty, to je jako hlavní moje měřítko, ale v té 2/30 jsem si ho zúžil opravdu na druhou válku. Prostě. Takže Spitfire tam samozřejmě patří. Zatím Spitfirem vlastně stojí lidi, kteří dělali pro Wingnut Wings, což byly úžasný modely, taky prostě dokonalý. A pro mě to bylo trošičku zklamání ten model, no, protože je pojatý v tom povrchu. Jo. Já si opravdu, když dostanu stavebnici jako novou do ruky, tak první, co mě zaujme, ani ne tak jako počet, jestli to má 20 dílů nebo 150, to je mi celkem jedno, ale první, na co se soustředím, jak je provedený povrch, jak je provedený rytí, mejtování a tak dále. A myslím si, že když znám a stavěl jsem ty modely třeba od Tamie, Korzára, že jo, Mustang a tak dále, tak prostě to jsou nádherný modely a mě tam chybí to nejtování. Oni to opravdu jako pojali a podle těch renderů teď mají dělat 109 káčko, oznámili vlastně letos, má být na konci roku. A jestli ty rendry jako budou odpovídat tomu finálnímu modelu, tak je to zase to samé. Je to model bez nejtování, on bude určitě přesný, bude hezky udělaný. Ale myslím si, že dneska ty nýty jsou takový, jako považuji, když jsou hezky udělané, je to součást toho modelu a že oni to umějí udělat, to ukázali třeba na tom Lancasteru, který potom vlastně dokončila firma Border, jo, tam je prostě pronesený, nádherný, onetovaný povrch. A já jsem toho Spitfirea od Kotáre jsem viděl v Telfordu vlastně asi před 2 lety, ho tam vystavovali a s kamarádem jsme tam toho byli a říkali jsme si, hele, to je asi mimo ještě jako doladěný, to je jako nedokončený, nám to přišlo, jo? Že to asi jsou nějaký jenom testovací, to nemá žádný povr, žádný nitování, no ale ono to bylo opravdu jako finální model. A shodou okolností my jsme se pak šli podívat druhý den do Cosfordu, kde mají opravdu nejstaršího dochovaného Spitfirea, tu jedničku, opravdu jako v originále a koukali jsme tam na ten povrch a opravdu tam vidíš všude na vejškovkách, na křídle, prostě vidíš ty řady těch nejtů, jo, jak to je, to nebyl žádný jako tmelený letadlo, nebo Mustang, nebo tak, jo. Takže vůbec jako je to asi nějaká jejich filozofie, jo, víš, toho výrobce, no, jasně, že to třeba, ale je to škoda, zase za tu cenu, když to máš vlastně model za cenu tam je, jak si myslím, že by měl být trošku jako víc. Spitfire od tam je, stavil jsem Spitfire 9, od tam je nádherný luxusní model, že jo, to je prostě. Tady ti pomohl Petr Krumprecht, modelář číslo 523, tak to byl, jo. Tak je to pětka, jasný. Otázka, kolko nepostavených kytů má pan Ševesta v kytníku? No, nepočítám to. Nepočítejme ty retro, ty se stavět nebudou. Retro mám nějaký, no, ale ty fakt jako nevím, no, tak asi to bude asi několik set, to bude, no. Jako, a já už tak různě, už tam mám takový komínek, jsem si říkal, to pak někam vemu a prostě někde to rozdám nebo rozprodám, tak si tam nějaký, co nikdy nepostane, nebo rozumíš, máš třeba model a vyrobí to nějaká firma současný kvalitě, no a co budeš dělat? Co budeš dělat se starým Lancasterem od tam je, když máš od HKčka, že jo, vlastně novýho, jako čtvrtkovýho a tak, takže ono a těch modelů několik set, no asi nedokážu říct. Jaká značka je ten Korzár, co vyží za váma na pozadí? Tam je, tam je. Jo, tam je, ve 2/30. Zdravím vás, chlapi, chcem se zpýtat, či jako nejlepší lepit čiré díly, například pozičky, kabinky a hlavně leptané díly na vnútornou stranu kabinky bez zatmelenia a zatmelenia. Zatmelenia, zahmlenia, to je jako za zamlžení. Zamlžení, jo, že. No,
Já teda co používám kabinky, já většinou lepím vteřinovým lepidlem, no. Tam je celá, no. Takže je to odvaha, ale tam je důležitý, aby ta kabina nebyla zavřená, aby ten prostě ty výpary mohly někam odcházet a většinou si to třeba jenom naboduju, aby se ta na pár místech a pak to zaleju epoxidem, jo, řídkým epoxidem od firma HPH, používám jako velmi často, jako rezinový modely a tak dále, to je nutnost jako lepit tímhletím lepidlem, ono to zavzlíná, prostě je naprosto pevný, samozřejmě nezamlžuje ty čirý díly, ale takže tu kabinku jako nabodovat, aby držela na svém místě a pak to zalejit tím epoxidem, to jako je nejjednodušší, dá se lepit těma bílýma lepidlama, jako disperzníma, jako byl dřív Herkules, ale samozřejmě Herkules moc by na tohle to nedržel. Dneska jsou ty lepidla, které lepí jinak, takže dá se i tímhletím lepit, no, nebo opatrně tím vteřiňákem. No, nebo pak jsou vteřiňáky opravdu, když jsme u toho zamlžení, tak jsou pak jako speciální lepidla vteřinový bez výparů, který to prostě to ne... Na kaviny, nové otáka, no, neznám, no, tak to je asi něco podobného, no. No. Ale to není vteřinový lepidlo, není, je to za 20 minut suchý, je tam aplikátor, no, takhle, no, jako by... Tak to je třeba, jo, počkej, jo. Já to ani neukážu. Jasný, tam nějaká jehla, nebo... No. Zkoušel jsi to? Jo. Třeba, jak jsem ti ukazoval to aero, co mám rozestavený tady, to je tím lepený. A už víckrát, jako drží to za 20 minut, jako. No, tak a zase to není tak, že když se ti něco pokazuje... Jak to smrdí, to je jako nějaký disperzní, nebo něco, nebo to není disperzní. Možná si dám na hrčka, jo. Necítím nic. No. A určitě na disperzní bázi bych to neřekl, no, že to je. No. A 20 minut fakt je to suchý, nehneš s tím. No. Lepí to. No tak třeba tohle. No to oni znají, já jenom zajímalo, co si používají samozřejmě. Jo. No jinak ta Suzuki, ještě že jsem tomu se tady zmínil o tom Honzovi, píše ti. Tak asi. Možná Maďarsku překvapím. No tak Jež. Uvidíme, no Honza teda, tak to jo. A otázky, samozřejmě dotazy přibývají. Nejlepší pozitivní nejtí dělá Anis. Anis, to je ta německá firma, dělá takový detailní věci, pár věcí o nich mám, ale pozitivní nejty od nich nemám, to ani nevím, to já jsem se dlouho nedíval na ten sortiment a... Když tady píše Petr, na kabinky používám na radu míli od AK Crystal, který jsem ti teď ukážu. No, vidíš, no. Úplně no, super, no, do no, nedávna no. Jsem lepil od Humbrolu Clearem, Clear Fixem od Humbrolu. Zajímal by mě váš postup pro stvárnění kovových povrchů. Kovový povrchy. To taky není sranda, jo. Taky není. Takže... No, tak když se vrátím do té historie, tak vlastně my jsme, tak ten náš nymburský klub, vlastně jedna z věcí, kromě těch kytsalonů, a taky nezmínili jsme vlastně důležitou věc, jsme zapomněli, no. Nymburský fórum, taky jo. To byla taky, jako si myslím, fenomén, že bylo to první modelářský fórum, myslím, že to vymyslel Jarda Galler a vlastně to jsme rozjeli. No a třetí věc, jako kterým byl známý ten náš klub, tak byly právě kovový povrchy a proškrabávaný povrch. Jo. To bylo právě na tom přelomu tisíciletí. No, děláváš to ještě furt? Hele, nedělám. Já jsem udělal pár modelů takhle a je to, můj názor na to je, samozřejmě byl to takový fenomén, jo, prostě jednu jako dobu, no. Jednu dobu, ale upadlo to, ani jsem to moc jako na modelech neviděl. Na kamuflovaných modelech se ten efekt ztrácí, jo, ztrácí jako úplně, protože to opravdu je jenom... práce, že? Když to a je to velmi trácný. Ty kový povrchy jako mají smysl, anebo třeba jenom izolovaně, ne, proškrabávat celý model, takže měli jsme na to zvládnutou jako technologii, no, a vlastně svýho času jsme na to prostě, jsme to stavili jako celý klub a jezdili jsme s tím na ty akce a všichni koukali a vlastně to nebyl ani náš nápad, vlastně já myslím, že Jarda Galler to vyčel z nějakého starého fine-scale modeleru, jo, časopisu ten postup a tak jsme to jakoby dostali do toho, no, skalpelem 15, že jakým tím malinkým říškem si vlastně proškrabal v těch nejtových řadách, jo, a pak záleželo, jestli ten model byl onejtovaný, nebo pak to pronejtoval, a pak princip byl, že pak ty proškrábané části leštil pastou, musela to být pasta jako leštící nebo brusná pasta od motypu, jo, na auta, jo, a tím se to prostě, ta fungovala bezvadně, takže tím se to vlastně dostracené, jako aby to nebylo jako ostrý přehody, takže tím se to jako stáhlo, no.
Takže bylo to hezký, bylo to jako hezký, hezký efekt, to byly kový povrchy, no a asi se tady dotaz spíš jako jak zní na barvy. No, no, jak, jak děláš dále, postup těch kovových no, povrchů, no, no, jaký třeba takže, oblíbený barvy používáš, jaký dáváš takže, slup. Takže jako taky jsem vyzkoušel lecos, že jo, svýho času byly populární alklady třeba, ty udělali moc pěkný povrch, akorát ty alklady měly jednu nevýhodu, že si nastříkal, otevřel si skleničku, nastříkal si jeden model a pak si za půl roku chtěl pokračovat a ta barva byla zdrclá. Prostě se mi jako opravdu ty barvy degradovaly, jo. Takže od toho jsem ustoupil a já v současnosti používám zase barvy Mr. Paint, protože dělají metalické barvy, metalizéry. Je to už nějaká generace, prostě mění se tamto zrno, ty poslední jsou opravdu jako velmi, velmi dobrý a vlastně klasika na Surfacer, metalická. Jedna věc by mě zajímala, já jsem si to koupil, protože jsem to ani nevyzkoušel. Ještě tohle to je, oni dělají totiž primer stříbrnej, ty znáš ho? Jo, znám, ale ten jsem zkoušel kdysi, nevím jak vypadá aktuálně, ale nevím, ten... Nevím jako, jako to má, je... v čem to je, jakoby, rozumíš mi? Hele, můžeš to mít jako, když chceš, můžeš to použít, když chceš mít jakoby základ, tak. Já jsem ho zkoušel. Ale jako základ místo jako třeba základ... černé? Nebo ne, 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 ne. Ten třeba můžeš použít, když chceš třeba oškrávat barvu jakoby na kovej povr, že ti tam jo, rozumím. Zmizí ti, jako ušetříš jednu vrstvu, kdy máš tu klasický surf, na to dáš kovovou barvu a na to pak barva třeba loupeš tu na ten podklad. No, jo. No. Takže tím ušetříš, ale musím říct, že jsem ho nějak mi to prostě ten, jako radši nastříkám šedý surf a na to pak kovovku a na to pak nějaký třeba loupací přípravek. A nedáváš teda černý lesklej? Ale černý lesklej jsem, to byl taky, to je právě ale... To, že tady to vlastně zajímá modeláře, že hodně to používáš. Já to černou nepoužívám, protože mně to přišlo, že to vhodný třeba na auta, nebo že když chceš mít takovou opravdu jako Kobě. Hodně kovovou barvu, jo, že ta černá ti opravdu, jednak ti ten odstín smavuje, jo, takže prostě mně to přišlo jako nepřirozený. Mně se třeba na letadla, když děláš opravdu jako šedej surf a na to myslím, že to je číslo 3, Super Silver od Mr. Paint, jako to je univerzální barva, která dělá krásný kovový povrch. Jo, a tím můžeš si tónovat různýma odstínama. No, to je jasný. Moje nejoblíbenější barva jako na kovový povrch. A pak? Pak je důležitá věc lakování, že jo? Lakování. Většinou to vždycky srazí tu stříbrnou. Ale no, to je věčný téma. To je věčný téma, ale to bylo třeba u Model Masteru, že jo? Pamatuješ, jako Model Mastery, ty jako jak se zalakoval, tak se degradovali, jenže na druhou stranu oni jako furt jako špinili, že jo? Ty klasický, ty metalizéry, ty byly výborný, ty metalizéry, jako svýho času, ale to je taky prostě 20 let stará historie, jo? Takže, no ale on všeobecně jakýmkoliv vlakem, ale, i ty, já nevím, i řekněme ty ale já ty modely lakuju normálně. Jo, i ten Mr. Paint normálně převlakuju přes obtisky, oše a tak dále, no, jako jasně, lakuju a používám laky od Mr. Paint a opravdu jako bez problému, jako to se snese jako mezi sebou a nevidím v tom. Jo, já myslím, že se to nesnese, spíš mi jde o to, že já vím, jak ty bereš, že to ztrácí, aby se nestratilo ten kovovej, jasně. Hlavně kovovej a i ten vlastní je trošku jiný. Ne, jako většinou používám lak a říkám, většinou ty kovový odstíny používáš na nějaký části, jako ten celokovový model celý barvě kovu jako stavíš jednou no, jasně. Za čas, že jo. To je... No Martin Mígl třeba ne, ten je vyloženě na kovový. Takový, jo. Co tady máme dál, aby jsme na někoho nezapomněli. Jo, to jsme měli. Krystal, ono mi to kovový, tak tady jsme skončili model, mám teraz u rukách, no. Ta 24 je masakr. No. To jo, tak ta byla, ale krásný typ, jako samozřejmě tam si sedlo všechno jako do sebe, 24 je strašně vděčný, jako vděčný stroj, že jo, na otevření a všechno vidět, tam je vlastně všechno, není to ze spoda otevíraný, všechno se otevírá na tom stroji jakoby ze zhora, takže je to vidět. A prostě fakt otevíráš to... většinou všechno, co se dá otevřít?
Hele, to jsem dělal, jako, vrátím se do historie v těch před těma 20 lety, nebo když jsem začínal třeba se čtvrtkama nějak na tom přelomu tisíciletí, tak jsem měl opravdu takovou mánii, že na co jsem sehnal podklady, tak všechny krytky musely být otevřené. Fakt opravdu tam byla, ale od toho už jsem dávno jako ustoupil a teď třeba nechám jeden motor zavřený, jeden otevřený, prostě otevíráme daleko míň. I ta 24 by se dala otevřít ještě víc, jako než jsem to udělal, ale zase přesně ten motor, třeba ten řbet, když otevřeš úplně, jak mi to připadalo takový divný, jo, takže jsem tam nechal taky část jako uzavřenou. Jo. Jaké máte zkušenosti s barvami Tamiya? Otázka je, jestli s XF-kama nebo s LP-čkama, no, tak... Neskoušel jsem. Prý jsou ty LP-čka, že jsou dobrý, jsou to jsem slyšel, no, ale neskoušel jsem, já používám, takže, používám... Už si říkal, jasně, který, ty no. Mr. Paint, nebo MR Paint. Zdravím, pane doktore, které letadlo je vaše nejoblíbenější ve smyslu stavby? Jo, tamhle jsme. Které je vaše nejoblíbenější ve smyslu stavby? Každý má něco jiného do sebe, no, fakt jako je to, jako samozřejmě jako firma, jako Tamiya se staví bez problémů, Eduardi se staví bez problémů, jo, prostě tyhle, to jsou asi jako dvě opravdu jako nejlepší firmy, jako co jsou, co se staví, ale typově jako nejoblíbenější, Vašek Šoral měl nejoblíbenější letadlo, vždycky říkal, byl Spitfire, takže ten prostě měl. A Jarda Vels říkal, že že nechce malovat Spitfire, protože je maloval pořád, jo. Jasně, ten by nikdy Spitfire nemaloval. Ale takový moje nejoblíbenější letadlo, já nevím, mým jako hodně oblíbeným letadlem bylo, teď už se to asi dneska trošku jako nenosí, bylo SU-27 z těch moderních, no. To prostě to letadlo se mi vždycky to prostě bylo tak elegantní a taky mám SU-27 v 270, SU-33 ve čtvrtce mám, jo, a to byly prostě jako elegantní, nádherný stroj. To se mi vždycky líbilo, samozřejmě, že to člověk viděl na těch leteckých nech lítat, tak to byly neuvěřitelné ukázky. No. Zdenku, děkujem za info ohledně práce s nitmi od Edíkov M24. Mám aj s nitmi. Takže jdem smele na to. No určitě, nebát se. Tam jenom doporučuji, jsem to psal v tom článku, tak doporučuji, ono je to v takových větších, podle polí se to vlastně vystřílají poměrně velký celky a někdy jsou ty pole až moc velký, takže mě se osvědčilo to opravdu jako třeba rozpůlit, jo, a dát to jako pak to srazí k sobě, ale aplikovat trošku jako v menších částech, jo. No a já plánuju, že tak jak jsme zvyklí nitovadlem si rozkreslit ty, takže já zkusím na jednom modelu prostě si to rozkreslit, víš, a dávat tam ty řady. No, uvidíme. No, to uvidím, no, to samozřejmě. Tam jde o to, co to bude na tom křížení třeba, že jo, to je další věc, jo, ale určitě to jde taky. Ale na ty Anis, to je zajímavá informace, to jsem nezaregistroval, tak na ty se podívám, co to je. Kolik má zde někdo skříní z kostlivců? Jo, kostlivců. Kostlivci jsou asi rozdělaný, předpokládám, asi rozdělaný modely, ne? Tak těch je dost, no a některý jsou teda hodně starý, jo, takže já nevím. Aira Cobra od firmy Eduard třeba, to tam je, tak pak jsem úplně celou rozřezal všechny krytky a tak dále. No, pak vyšla od Asegawy, jo, samozřejmě, což byl jako krásný, bo jak jsem si říkal, jestli stavět tu Asegawu, jak jsem nějaký dilema a nakonec je v krabici už asi 20 let a takže to dneska, máme dneska, každý ty modely, dneska ty modely jsou prostě zase někde jinde, takže těch modelů mám prostě, já nevím, 20 určitě. Na kabinky je i perfektní čirý UV resin od Green Stafforda. Jo, je to pravda, já jsem tady předváděl. I poziční světlo z toho dělám. Co to je UV resin? To je UV resin, který máš takové lahvice od Green Star Worldu, mají ho tady tak v ogřím dobu. A UVčkem to tuhne jako, jo? Nebo... No tím má to baterkou UVčkovou. Jo, to je s tímhletím, jo. Uděláš jasně, si k tomu, vím, já jsem z toho tady předváděl poziční světla třeba na Tempestu, na Focke-Wulfu. Je to hned hotový, víš. Lupaci dekály od Edardu odlepujete jak? Ty jsou výborný, to samozřejmě používám, třeba tu 24 jsem je odloupával a odloupávám, ono se dá několika způsoby, jo. Někdo to třeba odmývá nějakým ředidlem, myslím, no. ale... Na to Mr. Paint dělal něco, já jsem to ještě neskoušel. Jo, tak to ani to člověče ani no, nevím, ale já to opravdu jako aplikuju to tak, že prostě aplikuju, nechám je zaschnout a pak upatrně pinzetou prostě nadzvednu
nadzvednu růžek a stáhnu to pinzetem jako bez problému, takže většinou takové mechanicky. No. Někdo taky ten, taky tím, víš, no, tyho, no, gumou, no, taky se to dá, bagáty, taky jsem no. těch postupů, ale pinzetou ti to vyhovuje, to vyhovuje a jde to jako bezvadně. Po 24 hodinách, že nechám to zasnout pořádně. Dáváš na ně obě přípravky, když je... Ne, to je důležitý, teď poslouchejte, no, protože tam jsem už taky slyšel rozdíly. Já tam dávám, jenom většinou dávám tu usazovací, tu bílou. Jo, v Lunze používám vypínací ne, protože tam si říkám, že tam opravdu ty dekály jsou strašně tenký, oni by v podstatě se dali aplikovat i bez těch vodiček, jo, že dobře kopírou, dobře přilnou a takže já dávám jenom tohleto. Tu necháš 24 hodin, no, pak to pinze. A když jsme u těch, vlastně tu nejsi jsme řekli, u těch pozitivních nejtů, tak vlastně tam opravdu nedoporučuju žádný tyhle ty vodičky. To jsi říkal, oni... dobře, já jsem ti říkal, že jsem rád, že to vím. No, to vlastně, to jsme se možná bavili, nevím, jestli jsem tady zmiňoval, ale opravdu bez těch vodiček, protože oni přeci jenom jak vypínají ten, tak ten lak vlastně mění svůj, se smršťuje a může se vám stát, že se vám to celý jakoby zdrcne, jo, takže já dostanu no, se to. No a nebude to na místo, kde to nemá být. Strieborný trimmer už nejde v ponuke, ale je hrubší jako klasická strieborná, jo, to je ten od Mr. Penton. No, to je ono, to je přesně takový jako, přesně, jak to píše, no. Ten čipy, no, takový, pod čipy, jakoby, no. Ne, je to, přišlo mi to hrubý, jako nějak, já zkoušel jsem ho, měl no, jsem ho ušetřit vrstvu, ale ten povrch není tak hladký, jako u toho šedivýho. Pokud chceš fakt vyloženě loupat a víš, takový, že to použiješ, no, jako ale základný. ne, když chci loupat, tak fakt použiju radši no, šedé a plus kovovku, no. Mě těž osobně strieborný primér nesadol, jasný. Ale říkám, a ono asi tam někdo píše, že už ani není v nabídce. Teď, že? Ano, no, ten samý. Asi už, no a Hans Honza, vidíš, píše, strieborný primér ti ušetří práci při candy barvách. Stříbrná je podklad pro candy barvy, to jsou čiré barvy a tonujete to. No ale jaký je rozdíl, když pod ty candy barvy dáš prostě surf šedej a na to stříbrnou a pak tu, nevím, no ale říkám Honza, ten má zase zmáklý ten autíčka, no, tyhle ty, to je úplně jako jiná práce. Jiná práce. No, takže to je... Jaké barvy používáš na detaily? Tak asi na detaily, ale no, používal jsem Valicha dlouhou dobu a teďko MR Paint na štětec. Jo, on dělá i štětcový, oni teda moc nejsou nabídce, ale jsou to normálně na štětec barvy, jo, tak jsou to, je to pod tou řadu, buď jsou akvy, anebo jsou opravdu, je to označený F-kem a je to pro figurkáře, jo, opravdu jako na štětec. Takže oni dělají, už jsem to někde, ale F-kový, že začal to, dělat řadu pro figurkáře. Jsou to trošku jako menší lavičky, a on už je dělá dlouho, ale většinou jsou nabídce tady tyhle ty stříkací a ty jsou výborný, jako, takže na detaily používám tyhle ty. To byl momentálně poslední, ještě tady mám, přijde další. Jaký máte kompresor, jaký jste měl v počátcích? Tak to jsme se bavili, že na první kompresory byl ledničkový kompresor, vlastně taková ta mina, že jo, z ledničky. A k tomu já jsem měl nádržku z hasičáku. Tak víš, já jsem měl k tomu nádržku od láhve, z takový ty pevný láhve od Coca-Coly. No jo. Jo, taky jsem měl strach, aby mi nebouchla, ale vydržela ten tlak a měl jsem tam, ale to bylo fakt jako ještě možná před tím 8, nevím teda, jestli jsem měl láhev od Coca-Coly před rokem 89, to nevím, nebo tak těsně potom, ale vím, že jsem tam, aby ten se to nepřetlakovalo, jo, aby to nebouchlo, tak no jsem právě. Tam měl ventil, jo, jako je přepouštěcí a ten jasný. jsem vzal normálně z duše na kolo, no. Kterou jsem tam dal, vlastně, takže když se to jako natlakovalo, tak tím ventilkem z kola to utíkalo ven. Takže tím kompresorem jsem stříkal asi do roku 2000 a tam jsem pak z Německa si přivez Syntec kompresor vlastně. Můžem tu mít 24 někde zhodnout. Ten mám doteďka už nějakých 25 let, vlastně jeden kompresor a furt běhá. A co tam bylo za... No, jestli může tu 24 někde zhodnout. A běhá tam na pozadí? No ne, ona tam není, já jsem nedával všechno, protože já ji tady ukážu. Já ti ukážu tady na fotkách. Já jsem ti posílal nějaký fotky. Jo, jasně. Tak, pár jich tady máme, takže se můžete podívat. Tam myslím detail pak na ten rozkrytovaný vršek. To tam se k němu myslím, do nás dostaneme.
Jinak to je, to jsme říkali teďko v jednice modeláři, je ta stavba, no. Takže kdo to, tak, tohle tady to smysl, je, no, no, no. Jo, a tady vidíš to, to je, o čem jsem mluvil, to na téhle fotce vidíš, vlastně tam by se dal samozřejmě otevřít ty panely, ještě vyklopit do stran podél těch vejfuků, jo, co tam je, pak by se dal odklopit, ten se taky odklápil do strany, ten úplně ten zadní, tohle to, no, a pak vzadu úplně na, na konci, jo, na konci no. Je pak ještě s tou, s tím zařízením, že jo, se, tak se dá taky odklopit, ale to už se mi nelíbilo, prostě taky jako asi před 20 lety bych to asi otevřel všechno a víš, tady to no, s tím, rozumím, rozumím. Ten zadní se taky dal odklopit, takže jsem to udělal takhle, no. Jo, to tak tady byla vlastně výhoda, tady tohleto se staví samo, protože samozřejmě... To je zvězda jedna kůru 40. Jasný, jasný, no, přebalu, no, ale to je to přebal Eduard, vlastně, protože je to Dčko a zvězda dělá jenom Včko, takže jsou tam prostě konverzní díly, díly na tom, který odlišují ty verze. A tady, tady jsou dobře vidět ty nejtypy, můžeš to vyzvětšovat, ten odsáz. Ano, to je jo, ono, vidí, to tady tam to vidíš, tam ještě je takové trošku doprava, takhle ještě to takhle, jo, tam je to pronejtovaný, tak tady je obzvlášť, no. A to tady vlastně vidíš, že všechno tohle to je z těch otisků. Takže eduardiácky nity. Tak, tak, no. Jo, tak tohle to je prostě podle mě dokonalý, dokonalý produkt. No a pak stačí vlastně, když to naneseš, nastříkáš, tak, tak jenom tohle honce jako přejet, jo, trošku z toho srazit občas, jako on ti krásně tu barvu a on ti krásně, krásně vylezou. Jo, nějakou 8000-ovkou. No, něčím takovým hodně. No, výhoda tohle, co se staví samo, protože ty 24 jsou prostě tak zdokumentovaný, navíc jsem měl možnost si to prostě prolíst, že jo. V muzeu a tak dále nafotit, co jsem potřeboval, takže to prostě tady to ještě než, je... se, než, než to ukončíme dneska, ještě teda v rychlosti to nějak... je Spitfire od tam je, to je to, o čem jsem mluvil, no vyzvětšuji ho schválně, tam je o tom povrchu, jako když jsme mluvili o kotáře, že jo, a tam je ono, když bys to vyzvětšoval, třeba to křídlo, prostě to je krásně jemně onejtovaný, jo, je, to tam je, jo, to tam prostě je a... A v podstatě ty modely jako jsou cenově na tom stejně, stejně že jo, ale tady i motor, vlastně ten motor je ve stavebnici, jo, ty zbraně ten už jsou takhle, jak je, jo. Takhle, jak je, já jsem ho dodělával, samozřejmě, já myslím, že jsem ho nahrazoval jako brazinem, jako ten základ, jako od Eduardu, jo, ten, to, ten základ motoru, ale je tam motor takhle, to lože všechno, to, to je prostě ve stavebnici přímo. Jo, teď tam vidíš krásně ty nejty, jak je to prostě no, pronejtovaný jemně, že jo, jo, tak takhle prostě tohle, to je dokonalý model podle mě. A tady mě, třeba to opotřebení, to máš chippingem dělaný, ne? To je spíš jo, stříkaný, jo, ne? Jo, kombinace, kombinace všeho, no, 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 malovaný, oškrabávaný malovaný štěpcem, a tak, jasný, no. Taky tohle je takový hodně, hodně těžký, abys to nepřehnal, aby to zase úplně neřvalo, jako, tak musíš si s tím trošku pohrát, no. No, to je ta F16. Jo, to je ta F16, no, takže vlastně tam od toho zadku, tam, jo, tam vlastně celý tenhle ten předek je rezinový, to je firma Black Dog, vlastně, takže od těch zadních agregátů odkrytých dopředu vlastně celý, to je vlastně jeden rezinový odlitek, to jsem vůbec nepochopil, jak se tohle to dá jakoby odlejit, jo. Takže to bylo, to mě, to jsem dělal kvůli tomu odlitku, protože mě strašně zajímalo, jak se to vlastně zastaví do toho modelu, tak vždycky něco jako natchne nějaký doplněk nebo tak a no, počkej, pustím se do toho. Jako... No a tohle to je, to, šachty jsou od Tyresu, ty podvozkový, ty bílý a vzadu to je taky Black Dog, jo, ten motor. A tohle je čtvrtka? To je čtvrtka, no, no, no. Tam je. Tam je, jasně. Tam je, ale tak já nevím, už hodně, hodně... Tak, jo, ona už je. Ten, ona už je nějaký no, rok, no, to je 15 let, nebo jak, kolik starý model. No, tady se přeskočil. Jasně, no. No. Máme tady ještě nějaké otázky? Co bylo nic, jaký barvy na detaily? To jsme říkali.
Chlapci můžeme kaveru, Na Mi 24, tak modeláři jsme říkali, černý vzor vůbec nepoužíváte, no minimálně, prakticky vůbec. No, chlapi, dneska veru, ne. Pojďte spát, dobře to, tak to je pochvala pro tebe hlavně. A děkuji. Má čistě náhodou pan Šebesta nějaké informace o osudu pana Meluzína a Kaka? Jo, Kamil Meluzín, no, talihou. To teda se přiznám, že Kamila jsem znal samozřejmě léta, on jezdil hodně často k nám na, na Nymburk, vlastně na Kitsalon. A já vždycky, manželka je z Ostravy, tak když jsme jezdili do Ostravy, tak já jsem se vždycky sebral a pak jsem celý den strávil u něho v garáži, kde měl výrobnu, vlastně to byl vlastně člověk, který vyráběl obtisky hlavně a v podstatě tady, tady začínal s výrobou obtisků vůbec u nás, hrozně, hrozně šikovnej, no a prostě zmizel úplně z povrchu zemského, najednou se nějaký osobní problémy a nemám vůbec jako informace, jak skončil, opravdu jako 10 let jsem o něm neslyšel a vůbec, vůbec nevím, co se s ním stalo, no. To je bohužel takovýhle ty osudy jsou, bylo víc lidí, třeba Karel Přibyl, že jo, taky smutný osud. Hermolce, a kdy píše Rostě, že paní Meluzinová prodává nějaký, ještě z nějakých tady, tady produkci ten, nějakou. Na co není zmizel, zapomeňte, to jsou mi dotazy, no, tak možná Rostě Axman možná bude něco vědět, nevím. A pak píše tady, že ta paní Meluzinová prodává ještě, co zbylo ve sklepě, prodává paní Meluzinová cirka 5-6 let zpátky a většinu vzal obchod Válka. Válka. Konec, jo, jo, někde ty, ty obtisky se, se objevily, no, ale co prostě s Kamilem, nevím. Jestli je naživu, nebo co se s ním děje, no. Ale bylo to fajn, jako v opravu jsme strávili spoustu hodiny a jako v týho garáži, kde, kde vyráběl obtisky sítotiskem, jako bylo, bylo to fajn. Tady třeba to... Kde končí vaše modely? Teď nevím, jako kde končí ve vitríně. Ve vitríně, že? Tady ukazuju třeba tu, z toho Zlína, tady 50. Jo, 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 to je 50. A teď nevím, já jsem udělal tyhle ty dva, to je Irmos, že jo, to je dělaný Irmos. Podle monografie. Fábíčku jsem hodně, hodně jako se inspiroval a já jsem postavil dva, já bych řekl, že to bude možná dva. No já mám totiž dva úplně stejný modely, jeden mám ve čtvrtce od AZ model nebo kovozávodu a 2/30 dělal Jirka Hodan, HPH. HPH nedělal, nechystají oni ve 2/30 Čmeláka? Chystaj, chystaj. Já nějaký obytky. Jo, bude, teď bude, říkám, s tím jsem velmi jako v úzkým kontaktu a tam je několik modelů v přípravě, teď by měl být snad během pár týdnů by měla být Kate 2/30 vlastně Kate, k tomu, jo, takže Kate bude a pak by měla se. Ty děláš toho Vala, že? Já dělám Vala, Vala. Mm. A pak bude, ale už se vracejí taky vlastně, skončili s plastem, protože ta doba je prostě špatná a vlastně se vracejí k tomu, co dělali dřív, vlastně rezinový s 3D tiskem, jako rezinový modely, no. Aha, vidíš to? Takže to je, tohle máme Edu, nebo je to... Tohle je Eduard, Eduard. 20. Čtvrtka. Čtvrtka? Hmm. Vím, že dělají i... To je čtvrtka s brazinama. Tohle je 2/30 special hobby, no, special hobby, vlastně dělají ten motor k tomu. Ty nádeže se myslím, že ty jsem si vyráběl, ty jsem skrčoval. Ne, ty jsem vlastně možná, že jsem je... Bych kecal, ale mám takový jeden, že mám od Pepy Choreně, že ten si je snad vyráběl a že mi je dával, ale teď si nejsem... Nýtoval si stejné. Ne? Ale nýtovaný ten model je. Takhle jo, je, to je orikoš. Ten je moc pěkný, jo, ten je fakt unýtovaný. I ty zbraně vlastně na to dělají, jo, to je... No a samozřejmě Klostermann, že jo, to, Klostermann, to musel být, to musel být stroj. 23, to je trumpeter. Stavil jsem taky. No, a přebal vlastně od Eduardu. No. Takže tam byla taky hodně práce s tím povrchem. No hlavně já jsem měl problémy docela s podvozkem, teda se musím přijít. Jo, ten je hodně složitý. Že jo? Takže tu vidíte, že jsme tam, no, přesně. Přesně. 2/30 na voda Segavy. Jo, to byl. Pandaska. Tak, to byl pěkný model. Zase taky Klostermann, Gabreski, to jsou jako mý oblíbený piloti, že jo, člověče, ty knížky jejich, jo, a takže to prostě, když Thunderbolt, tak
tak takovýhle. Dostal jsem tady od jednoho modeláře do mailu, on se mu poskytli od Klostermana ten cirkus, že? Velký cirkus. No, velký cirkus, jasně. On má původní vydání nějaký kapitoly, které kvůli papíru nevyšly a u nás už vůbec ne, tak aha, já to mám k dispozici a ti to přepošlu. Aha, aha, no to jo. Který vůbec nikdy nevyšly, víš, ty kapitoly prostě, jo, a on, nemá, jo, on je přeložil. Jo, jo. Tak, tady máme pořád no, tady se vyzvětšit ty zbraně, to jsou, myslím, že od Gaspače jsou taky z 3Dčka ty nábojové pásy a ty jsou dokonalý, to víš, jako to je opravdu jak reálný. Radek Gregovský, super, s tím. No Radku, na tebe jsme zapomněli a na Jardu Ostena, že máte už nějakých přes skoro 1400 členů na kytaření, musím samozřejmě, jsem v tom spěchu, aby jsme co nejvíc toho stihli. Zapomněl, takže kytaření dneska nějakých 13.30 jsem tušil, takže zdravíme kytaření Radka a Jardu Ostena. A co nám tady ještě, páni superstry, upřímně srdečně děkujem za perfektní večer, zvyšok si dopozerám pro záznamu, příjemný zvyšok večera a dobrou noc. No, my jsme za to rádi, hlavně já jsem rád, že Zdenek, my se známe leta, že přijal pozvání. A jo, tak já si myslím, že to je fajn, jako já jsem na to přišel, až jsi mě ty upozornil, že něco takového existuje a myslím, tak, že to je prostě, kdyby to, když my jsme začínali, byly takovýhle pořady, tak to by se to modelařilo, no, kdyby nám jo, ukázal, jak na to, takže naštěstí byly ty knížky a přesně tak. No. Neplánujete výstavu, je škoda, je už nevidět, fotky dobrý, ale na živo to je jiná v Káva. Na živo Velouše, no, tak Velouše ve vitríně, no, ale... Já nevím, jestli by nebylo možný nějak se spolu domluvit, že bych jako... pod záštitou nějak svého kanálu někde něco pronajmul a že bys tam fakt udělal... Byl bys schopný to tam dovíst? Je to takový složitý, no, vůbec na ten transport, že jo, tolik krabiček nemám, právě. To je prostě... Já vím, že jsem dělal na IDEA jako, já nevím, 5-6 let zpátky, že tam byla výstava, jako, že jsem tam vzal asi 10-12 modelů, jako takový průřez, že to tam bylo jako výstava, takže samozřejmě dá se při nějaký akci třeba něco udělat, jo, nebo pokud jsem třeba na nějaký akci, teď jsem, jak jsem říkal, že jsem objevil prostě soutěže, jako je třeba v tom Hradci, nebo tak samozřejmě tam já nikdy samozřejmě nevozím na stejnou akci, že bych vozil jako stejný modely, který jsem tam měl před rokem, že jo, to samozřejmě nepřichází v úvahu, ale tím, když tam seš poprvé, tak můžeš šáhnout do té vitríny a vzít tam v podstatě cokoliv. Takže třeba jsem tam vzal teďko třeba Miga 21, takže občas takhle vemu nějaký starý model jako provětrám, jo, takže tam je to takhle občas vidět. Tady můžeme ještě ukázat kokpit, to je myslím, že to je 24. Jo, no, 24. To je z toho, co jsem dělal, no. To, když... Jo, míčko. No. Takže pojďme se podívat na kokpit. A tady jsem teda opravdu ten brazinový kokpit, jo, oni pak dělají ještě Eduardi verzi, kam se lepí ty 3D obtisky, ale tady byly opravdu vytištěný ty detaily, všechny ty spínače a mně to přišlo tak krásný, že jsem to fakt jako prostě páčku po páčce jako ručně vybarvil jako po staru, jo, takže jako ten je to je moc pěkný doplněk, no, to je. No, máme tady Zdendo už vlastně děkovačky, i Aleš ti děkuje tady Štikavrako, také moc děkuju pánové za parádní stream. Tak děkujeme. Ahoj, perfektní stream, děkujeme všichni, Antonín Bovný. Jo, to byl další, já jsem udělal takovou novinku, já možná nevím, jestli to zaregistroval, pomáháme modelářům. Je to o tom, že kdo se přihlásí, tak je večer jenom jeho, že přijede do toho streamu. Mm. Buď na dálku, anebo je tady. A je to věnovaný, role se otáčej a on se ptá, zaregistroval. Jo, zaregistroval jsem teď něco. No, jako docela se to chytlo, že mu to pomáhá těm modelářům. Takže to je zrovna teda Tonda Boudný, co nás zdraví. Ten tady byl přímo z Střebíče přijel. A to bylo teď posledně, co jsem viděl asi před týdnem. No, tak nějak. To bylo ono, jo. Vlastně ty pistole jste tam tady... Ano, řešili. John Rock Infinitku. A bál se na ní šáhnout. No, tak teď se nebojí. Stream parádní, Zdeněk parádní, jako vždycky, jasný, když má šanci. Jasný, díky pánové. Zdenku, neskutečně pokoukáníčko, neskutečná detailní práce, hodná obdivu od některých detailů, jednoduchy, nechápem, paráda.
Děkuji. Zdendo, já bych ti rád poděkoval a předávám ti tady takový mini dárek. Máš u mě i tričko, který teďka. A tohle to opravdu ti věnuju. No tak to, tak to jsi mu udělal radost, ale jako jedničku mám, ale čapla. No, protože jsem to zjistil, když jsme se bavili před vysíláním, tak máš další ode mě do sbírky. Chceš to podepsat? Děkuju, děkuju. Já myslím, to bych tě znehodnotil, to je škoda, když to sbíráš. No, já to... To byla sranda samozřejmě. Mě občas udělají radost lidi, no, tak to je krásný. Kompletní by to mělo být, takže to máš ode mě dárek a ještě ode mě dostaneš tričko. Já... Takže Zdenek už to, tak jsme to nějak tady trošku naznačili, že tady není určitě naposledy, že... Jo, tak když něco bude a bude no, zájem, něco vymyslím, tak něco zájem určitě bude, to, jasný, to bez zesporu bude. Takže dokončíme na loučeníčko, Zdenku dneska dělám sesně, Pavel Procházka, nádherný stream a krásné povídání se Zdenkem. Jinak, nevím, jestli to víte, dneska byl 90. stream můj. Jo, 90. tak stream. Gratuluju, tak... Takže ještě 10 a jsme a bude první na stovka. Stovce, no, já jsme na stovce. Tak škoda, že jsem nebyl v tom té stovce. To já si někoho pozvu. A, ne, a už plánuju, ne, ne, no. že nebude jenom jeden. Jo, takže... jo, jo, jo. Tak to bude jaká oslava, ne? No. Takovou bych udělal party, ne? No, nějaký party tady. Skvělý host, skvělý stream, milá, jako vždycky. Děkuji. Děkuji všem. Je to díky vám, že chodíte na moje vysílání a jsem za to moc rád, že podporujete. A připomínám, kdo jste podpořili, samozřejmě využijte slevy u Artura. Já se na vás budu těšit zase v úterý u speciálu. Zase tam mám pár témat, který musím bohužel díky vašim přáním nějak zase dokončovat a ukazovat, včetně staveb, ale hlavně i nějakých přímo ukázek. Takže se uvidíme v úterý. Co, na hosty se můžete těšit. Jedna, která Honza Merhau, to se posouvá místo z 2. na 9. úplně nečekaně. Michal Hradecký a jeho MH Models, jo, tady bude. Marian Bunz tady bude, pak tady bude Petr, který si vyrábí pro dioramata, stromečky a tak dál. Takže tohle to vás všechno čeká. Teď nejblíž teda místo 2. znovu říkám, bude Honza Merhau 9. února. Jo. Něco mu do toho nečekaně vlezlo, kde se musí zúčastnit, takže... Takže takhle, no. Díky, skvělé povídání, díky a dobrou noc, Pavel, skvělý, jasně. Taky děkuji za parádní večer, dobrou všem. Hodně inspirace, děkujem, krásné modely, děkujem a želám dobrou noc, bylo to na pána. Tak jo, Zdenku, děkuji ti moc krát. Tak jsem rád, že přijmeš i kdykoliv, když ti to bude jenom časově muset, a tak stejně co budu vám hodně dopředu, takže jasný, přijdeš jasný. Mezi nás. I Pepa Choren to slíbil, takže... Jasný, tady to slíbil Pepa. Vlastně každý to tady byl, jasný. Jo. Takže... Ne, bylo to příjemný, já jsem trošku nevěděl, co mě čeká, musím říct, teď už vím, do čeho jdu. Do čeho jdeš a je to příjemný. A je to příjemný popovídání a užíval jsem si to. Já jsem za to rád. Děkuju. A... Tak já zdravím všechny. A hezký víkend. Ty, kdo to vydrželi, ty skoro tři hodiny. Je to tři hodiny, jo, přeci jenom. Tři hoďky, no. Takže, no. Tak jdem spát. Jdeme spát. Dobrou noc. Dobrou. A v úterý. Thank you.